Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu, u dalšího rozkecána a zdraví vás úderná dvojice Velká Práža, ahoj. Čauko. No a dneska máme zpátky týdenní rozkecáno, chystáme se na zase další zápasový streamy a Vilko, můžeš lidem přiblížit, o čem se dneska budeme bavit a co dneska budeme řešit. Takže dneska nás čaká Rogers a Leicester City, dále tu máme a já. Sancha, ktorý je údajne stále prioritou číslo 1 pre United, Newcastle, Jurgena Klopa, Mareka Rodáka. máme tu Abramoviča, Tonaliho, Alexisa Sancheza, Patrika Šika a tiež Mo Salaha, čiže 13 tém, všetko asi celkom zaujímavé to vyzerá byť, takže môžeme začať tým Rodgersom a Lestrom City, čiže to je tvoja téma, tak poď na to. Ok... Rogers, kádr Lestru není dostatečně velký. 47-letý Rogers prožil úspěšnou první sezónu na King Power Stadium, nakonec, nakonec se ale muselo rozloučit s místem v Lize mistrů, o kterém muselo být rozhodnuto na poslední den sezóny. Díky výhře nad Wolves se nakonec kvalifikovala Chelsea. Místo toho jim ale páté místo vyneslo Evropskou ligu. Kromě ligy je ale čeká i FA Cup a Carabao Cup. Aktivita Lestru na přestupovém trhu ale prozatím nebyla nějak závratná. Podepsali jedinou posilu, a tou byl Kastaně, zatímco přišli o levého beka Bena Chilvila. A teďka vyhlášení uh, Rogese. Ne? Nemáme dostatečný velký tým, a to je něco, čím se netajím. Naším cílem tento rok bylo vylepšit a zvětšit tým. Řekl jsem to už několikrát, že hráči v loňské sezóně předváděli skvělé výkony a pro jejich další zlepšení je důležitý dostatek času a prostoru i práce na trénincích. Ale pravdou je, že vám neprojde fakt, že neposílíte tým a nepřivedete do něj kvalitní hráče. A to je něco, o čem jsem mluvil mnohokrát. Doufám, že se nám to podaří proto, abychom týmu pomohli. Takže můžeš klidně velko podívat se na ten kádr Lestru. My ho tady máme i vypsaný od Gabči. Kádr Lestru... Takže brankársky post, Schmeichel, jednoznačná jednotka a ďalej tam je Ward, obráncovia Amartey, James Justin, Wes Morgan, Sojunču, Johnny Evans, Filip Benkovič, Pereira, Fuchs, Luke Thomas. Ja tam jsou záložníci, tam asi nedostatok hráčov nie je, a potom tam je nejaká ofenzíva. Prvý post, ktorý napadne, ktorý chýba, ale Stru bude. Levý Levíbek nebo hrát za, tam, za mě hrál no. tam teda James Justin mm -hmm. není zápas. pro mě dostatečný hráč, pokud chtě, chce Lester bojovat o ligu mistrů tak za mě potřebuje jakoby větší kvalitu je to mladý kluk, talentovaný, klidně může vyletět, klidně se tam může chytit ale za mě za mě v momentě, pokud mají fakt ambici bojovat o top 4, tak určitě ale bek je číslo jedna v momentě, kdy ti odejde Chilwell Nákup Kastaněho, nemyslím, že to bude robit tak, že kastane bude aj na levou, aj na pravo a že vlastně v prvom zápase hmm. podle mě nehrál iba kvůli tomu, že vlastně Pereira hrát nemohl. Takže hral Kastaně pravého beka, ale on myslím, aj v Atalante hrál buď na pravo, alebo na ľavo, ale vlastně aj tak nehrál základ. Mm -hmm. A to je ta klíčová věc, Kastaně je dobrý univerzál, výborný na pravýho i levýho beka, jako náhradník, absolutně vynikající hráč a skvělá posila pro rozšíření kádru Lestru. A pokud by tam zůstal Chilwell, tak bych tenhle přestup hodnotil jako výborný, jako krásný rozšíření kádru, může hrát vpravo, vlevo, krásná práce, ale v momentě, kdy chybí číslo jedna, ale v tak za mě kastaně není číslo jedna, za mě je to ten náhradník, takže proto pořád počítám s číslem jedna. Nejsem si jistý, jestli, to, jestli se dá taková velká porce času Justinovi, který je pořád ještě mladý. Kolik je Justinovi vůbec? 22. Jo, A těž jo. je to původně pravý bek. Jo, já jsem, ok, já jsem říkal Justin, ale za celou dobu jsem myslel Luka Tomase který jsem viděl hrát na, na konci minulé sezóny a ten tady asi ani není zmíněný, ne? Yeah. Jo, je. Jo, je, tady úplně na konci. Uh, tak já jsem myslel jakoby prim, prim, primárně, primárně hop, že Justin je, i je pravý back, ale Luke Thomas je talentovaný levý back, který má určitě potenciál do budoucna něco, něco zajímavějšího ukázat. Ale nemyslím si, že by to mělo být hned jako v téhle sezóně, nebo že by hnedka měl být prostě číslo jedna. No. To, je, to je na mě hodně brzo. Mhm. A hlavně je post, ktorý... okay. Ako? Uh, že riskantní jenom pro mě. Další tak... mm. mm. post, který ti napadne, když si pozřeš na zostavu Lestru z prvého kola Premier League, tak vlastně stoperská dvojica bola NDD a teraz si nejsem jistý, či tam byl Evans alebo Soyuncu. Každopádně mm. stopera hral NDD a celkovo, keď si vezme, že Soyuncu Evans akože za mě úplně v pohodičke, OK, mm -hmm. Soyuncu je ďaleko lepší jako Evans, ale čo ta potom trojka, víš, Wes Morgan, 36 ročný hráč. Jo, Jinak štý... hrál Soyuncu z, z did, Didi. Jo, víš, Soyuncu, Didi A OK, trojka je reálně Wes Morgan, protože no, to je zraněný. Jo. Tak já nevím, no prostě stoper opět nějaká konkurencia pro Evansa, po případě aspoň stoper číslo 3. Jo, minimálně stoper číslo 3, za mě v ideálním případě stoper číslo 2, s tím, dva že Evans by se posunul na stopera číslo 3, protože Evncovi taky 32, že jo, není to už žádný mladík. A tím nechci říct, jako, že by nebyl dostatečně dobrý, odehrál relativně kvalitní sezónu. Velmi no, dobrou. Ale pořád oproti, oproti němu prostě sojunčuje jinde. A jo. myslím si, minimálně, minimálně ten stoper číslo 3 je v Lestru hodně, hodně, hodně potřebný, protože Vidíme prostě nemůže hrát Evans a najednou se stahuje Ndidi na na pozici stopera, což není není úplně ideální pro ten pro ten kádra a i pro tu zálohu. Asi tak a zvlášť, ak se hraje ještě evropskou ligu a reálně, dajme tomu variant, že chcu šetřit, ale Aha. asi bych celý i, dajme tomu aspoň do nějakého čtvrtfinále, ale nemyslím si, že to zvládnu dajme tomu s obranou Luke Thomas, Wes Morgan. Dejme tomu Benkovič, Kastaně, věš, to je prostě. To hmm. není ani zostáva na Evropskou ligu, podle mě. No jasně, to je, to je problém. Hlavně ten střed obrany, prostě stopery musíš mít, musíš mít jistý, musíš mít kvalitní, a pokud nechceš utahat dvojku Soniců Evans, tak tam potřebuješ nutně ještě jednoho stopera. Hmm. Třeba v záloze jako problém, problém prostě nevidím v záloze. Víš, že ta kvalita na křídlech není za mě dostatečná v Lestu... jinak. Právě ako si rozprával tu kvalitu hmm. na krídlach, tak těsně předtím, tím, ako sme začali nahrávať, tak mi chlapci na Instagrame posílali, že Fabricio Romano vlastne pot... ako nie je to ešte ofiko, ale Fabrizio hmm. Romano potvrdil, že údajně prichádza do Lestru, Cengiz Under, alebo Under, neviem to, to vyslovuje, hmm. pravděpodobně to turecké meno s Ice okay. On Okej, na krídlo zajímavé zaujímavé meno a trošku sa nám strátil, by som povedal, v posledních rokoch. Ale akože zmenou stále zaujímavé. A stále se ještě špekuluje aj o Davidovi Brooksovi. Otázka, mm. či, ten, či práve ten Chengis nebude ako keby náhrad za toho Brooks, ten Brooks nevyšiel a príde Chengis. A za, za, mě je, je Under lepší varianta než Brooks, protože Brooks není křídlo. Brooks mm. je křídlo lomeno ofenzivní záložník, jak jsme říkali, takový ten styl Bernarda Silvy. A to za mě podle mě nepotřebuješ, když máš uprostřed hřiště Tilemance s Mediznem, tak podle mě tam mnohem více bude, bude hodit klasický křídlo. Takže to jsem. To jsem to se mi hezky trefili do toho, co potřebujou. <laughs> mm. Takže to je, to je za mě jako určitě dobrý, dobrý posílení křídelních prostorů. Útok je podle mě v řešení skvělé, Nacho, Vardy, plus je tam Ayoze Perez, tam jako není, není co vytknout. Střed záleží, otázka, co se stane, jak se, se zraní Madison? To by bylo jakože že jako svíňa. No a k tomu já jsem se chtěl uh, dostat uh, částečně, že teoreticky, co si dovedu představit, tak, že by se přešlo na 4-2-3-1, v momentě, kdyby okay. se zranil Madison, s tím, že vlastně Tilemans by se stáhl k Didimu. vytvořili by ten dvoučlený pivot. Počkej, a... počkej, a... tě preruším, preruším. Joze na desítku. Ne. A Ward? Ne ne, okay. ne? ne, ne, ne. Uh, na na tu des desítku? Uh, ne, Iose? Hele, samozřejmě Perez taky, je to dost možný. Perez tuhle, tuhle pozici hrál v Newcastlu, pokud se nepletu. Jo. A relativně dobře, a já nejsem úplně velký fanoušek Pereze. Jako já už předtím, co přišel, tak není to zrovna typ hráče, se kterého já jsem úplně nějak hotový, ale určitě neříkám, že je to špatná varianta. Určitě je to jako možnost. Ale já bych si tam dovedl, dovedl představit i toho, i toho Ikenáča a jak už jsem minule jsem zmiňoval vlastně Bena Whitea, což teďka nemá úplně tu spojitost, ale uh, tuhle, tuhle, myšlenku právě jsem slyšel u kluků, u kluků v Tifo, Hmm. A mně se, se to Jakoby vlastně dost líbí, oni se tam bavili S fanouškem Lestru Který, který vlastně vyprávěl, že Ikenáčo Jako není klasická devítka A když se podíváš na jeho styl hry Já jsem si potom hned otevřel YouTube a právě koukal jsem víš, Jak je vlastně Ikenáčo hraje A on má dost kvalitní jako finální přihrávky On no toho sice, on sice postavově Vypadá, že na ten post vůbec nepatří Ale jako tím herním stylem Tak on není jako klasický Klasický, klasický útočník a dovedl bych si tam i Kenáča představit, jako mohla by to být hodně zajímavá varianta. A myslím si, že jemu to sedí víc než ten klasický útočník. Takže... A myslíš, že lepší varianta jako s AOZem. Protože AOZ je hmm. podle mě jako stvorený na ten post. Hmm. To nevím, já bych to vyzkoušel, já bych dal asi šanci obou, ale upřímně, jak už jsem říkal, já nejsem úplně fanoušek toho Peréze. Uh, zatímco Ike, v Ikenáčovi vidím talent N nezdá se mi jako klasický útočník do jednočlenného útoku ve dvoučlenném útoku je to něco jiného a tam se mi Ikenáčo hodně líbí V ideálně v té pozici staženějšího útočníka ale pokud by mohl hrát vlastně tu variantu že by byl pod Vardym okay. tak mně to hmm. přijde asi lepší než Peres, přestože statistiky a, a všechno napovídají tomu že by to měl být spíš Perez a například potom by ti právě nedával příchod toho Bruxa trošku zmysel? A když se předpůjeme tomu na tu dvojicu Ihenačo, Ikenačo, pardon s Wardym a ten Brook na tom právom křídle, Ako není to taky ťahový hráč, ale uh, kreativity na tu pravou stranu do 4-4-2, jo, jo, jo. Tam by Hele, to už bylo trošku lepšie. S souhlasím s tím, je to tak. Na druhou stranu, my se tady bavíme o variantě, když nebude k dispozici Medizin. A to Samozřejmě. Většině, víš, to v většině zápasů bude Medizin hrát. Takže tohle je jenom varianta v momentě, kdy se Madison zraní, nebo kvůli bude si muset odpočinout, nebo kvůli kartám a tak dále, tak je tady podle mě tam možnost, ať už s Ikenáčem nebo s Perezem na desítce, ale že bych kvůli tomu upřednostňoval Brookse, tak to určitě ne, protože většinu zápasů bude hrát Madison a potom podle mě by se tam byli mezi sebou Madison s Brooksem, protože jsou relativně podobní hráči, i když Madison se tlačí víc zleva a Brooks víc zprava. Jo, takže, takže asi, asi jako tak, ale souhlasím s Rodgersem. Určitě Leicester potřebuje, potřebuje kádr rozšířit a v momentě, kdy chtějí bojovat o top 4, tak určitě, určitě potřebu, potřebují prostě rozšířit. Vidíme, Arsenal jde teďka nahoru, že jo? Takže i Arsenal pravděpodobně promluví do toho boje o top 4, i když pořád jsem k tomu ještě skeptický, ale, ale Auba už teďka podepsal, takže to taky je velký signál ze strany Arsenalu. vidíme, kdo tam přijde, k tomu se možná ještě dostaneme v podcastu. A vlastně budeme nahrávat zítra podcast o Arsenalu, takže tam to rozebereme víc konkrétně. Ale, ale i Arsenal by mohla být jako zajímavá varianta. Takže, takže tak. Že budu akurát, mi tu akurát, mi tu, akurát, mi tu, blika zpráva od chlapce, ale neotvoril jsem ještě, že či souhlasí s tím, aby jsme natáčali vlastně zajtra, tak uvidíme. Mhm, uh -huh, uh -huh. No a jo, ještě, teda na počkej, sorry, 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 jedna věc. A vy, co jste v uzavřené skupině, tak teď jsem se na to vzpomněl, tak tenhle podcast ještě nestreamujeme, ale pravděpodobně od toho dalšího podcastu od Arzenálu a pokud ne od Arzenálu, tak 100% od toho dalšího už budeme streamovat všechny podcasty live to znamená, že my ty podcasty pojedeme live do, do uzavřené skupiny bez nějakého střihu a tak dále, s tím, že potom veřejně, ono to vždycky trvá, ten edit trvá jeden až dva dny, než to, než to, potom jde veřejně, než to Gabča jako upraví, dá tam video, teďka tam ladíme ještě, ještě nějaký přechody, aby, aby to zase působilo o něco profesionálněji. Ale, ale ta podstatná zpráva je, že pro vás v uzavření skupině, že takovou tu raw verzi budete mít vlastně, vlastně úplně hned a bude možnost dávat během těch streamů i, i, otázky. Takže to je jenom jedna z věcí, o kterou jste si psali vlastně v uzavření skupině, tak už, už, je v, nejenom v procesu, ale už je v procesu finalizování. Jo, asi tak a link bude stále na komunitnej stránke a můžeme se ještě dohodnout, že vám vlastně vždy v ten den, kdy budeme nahrávat, hodíme odkaz, alebo napíšeme, že dnes budeme streamovat přibližně od 20.15 alebo od 19.15 a potom můžeme to dávat i na storku, že třeba. I na storku na Instagrame a link bude stále na komunitní stránce, rovně jako ke, keď streamujeme football manažera. Čiže yes. asi tak. Yes, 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 Ideme na tému číslo 2. Michi Bačuaj je z Chelsea opět na hostování do Crystal Palace. 26 ročný belgický útočník tam strávil aj čas ročníka 18-19 a 6 gólmi v 13 dueloch pomohl týmu k udržaniu se v nejvyšší soutěži. Mojím cieľom je dosiahnuť čo najviac výťastiev, pretože Palis má dobrý káder a, bude, a budeme nebezpeční pre všetky veľké kluby. Hmm, tu je aj nejaká kariéra v 44 gólov v Lutichu, 33 v Zamarsej, 25 v Chelsea, 9 v Dortmunde, v 14 zápasoch mimochodom. Potom vo Valencii to už nebolo ono, 23 zápasov, 3 góly, No a práve v tom Crystal Palace 13 zápasov, 6 gólov. Asi skvelá posila pre Palace podľa mňa. Vlastne Michi na Chelsea ako jednotka určite nemá. No a asi je to aj teraz možno aj signál, že s tým Žirudom přece jen rátajú, lebo boli už také tieto, že vraj Žirud má ísť do Interu, Milano alebo Juventusu. Neviem prečo, ale s Juventusom sa momentálně spája každý vysoký útočník, neviem prečo, ale Hmm. Je to tak, ale asi to tým pádom padá. Možno. Pravděpodobně, jo. Asi to dává smysl, že si tam nechá aj Ebrehema, aj Žiruda. Jako jsou to luxusní možnosti určitě pro Lamparda, takže pro něj je to skvělý jo. otázka, jestli Žirud bude chtít dělat trojku, to už je věc druhá. Respektive možno dvojku podle formy a to jsme řešili vlastně několikrát. Každopádně Palas, výborný nákup, tam asi není čo. Mimochodom, rieši sa do Crystal Palace ešte príchod. Uh, pamatáš si, ako sme robili podcast s Jamburekom? Mm -hmm. Tak on tam spomínal, že majú v kádre Ben Rahmu. Jo, yep, pamatuju. A práve on by mohol ísť do Crystal Palace, ale je to iba v rovine špekulácií, ale mm -hmm. hovorí sa o tom. A tam je potom otázka, že či to bude mať nějaký potom vplyv na Zahu, a či to celé nespustí nějaký kolotoč, ale to už jen tak, když jsme pri Crystal Police, yeah, yeah, tak ještě yeah, yeah. to není oficiálně, ale tak. Každopádně yeah. baču, aj 10 golov bude alebo nebude, podle mě asi ano. Hmm. Hmm. Asi spíš jo, podle mě Michi ty góly prostě dává, no. jako 10, jako nemyslím si, že jich bude více jak 15, ale 10 je asi reální. No. Čo pro tým, jako je Crystal Palace, může být... Může Rozhodující. <laughs> Rozhodující, ale fakt. Protože já mm -hmm. jim ja nějakou z toho roku prestávám věřit, ale ani mm. přišel ten my, či by mal nějakou formu, o, tak teoreticky, OK, proč ne. Mm, mm, mm. Ale nějaké zázraky od nich nečekám asi. No, Zatím. Určitě Za mě určitě to jako to ne. Ale, ale myči je pro ně úplně výborná posila. Michi je prostě střelec, on ty góly dávat bude. Mě, mě částečně připomíná Chikarita z United. Takový ten hráč, u kterého prostě víš, že on, ty ani nevíš jak, možná ani on sám neví jak, ale ty góly tam prostě dávat bude. Přestože samozřejmě Chikarito to byl ještě o level jako výš. Ale, ale myči je ten typ hráče, který v mezihře je sice úplně mimo, ale goly, goly ti tam dávat bude, takže tam je to skoro jako záruka v týmu, který si dokáže vytvořit ty šance. To je potřeba říct, protože ve Valencii třeba ty goly nedával. Nepamětáš si, co už bylo v tom Dortmundě? Já si na to nějak nespomínám, že proč ho tam vlastně nekupili. On má 14 zápasů, 9 gólů. A nevím, když se podíváš na statistiky, tak to je jakože brutál, ale. A pravdě, a pravdě si ho nějak pre... Chelsea, alebo. Nevím, kámo, fakt, jako, no, fakt nevím, no. Vůbec netuším. Ako hostoval tam, byl... tam celý, celý rok? Ne, pardon, on tam hostoval jen půl roka. No, taky mi to připadá, protože tam je i, že má, mě to připadá jako, kdyby byl půl roku v Dortmundu a potom půl roku ve Valencii. Jo, ale vo Valencii byl těž půl roka, ale to bylo vlastně tak, že od januára do júna byl v Dortmunde, přišlo leto, oni ho asi nevykoupili. Jo. A išel v letě na hostování do Valencie, tam se mu nedarilo. Hmm. A vrátil se. A potom šel od toho Crystal Palace. Ja. Ale proč po něm nešel Dortmund v 2018? Já už Zajmán. si na to nějak lebo Nepamětám, co tam mohlo být. Jako statistiky má famózní. 14 zápasů, 9 a... gólů je brutální číslo. No, to je jak Paco Alcácer. To mu ver. Taky už tam není. <laughs> Taky už tam není. A <laughs> <laughs> okay. na vej goli, tak je tam nechtí. No, okrem Haalanda. Jo, to je pravda. A při Dortmundě ostáváme. Uh, Jaden Sancho je pro Manchester United stále prioritou číslo jedna United se Sanchova podpisu nevzdal i navzdory postoje Bundesligového celku ten si nastavil vlastní deadline pro vyjednání dohody, což se United splnit nepodařilo. Poté vystoupili představitelé BVB včetně sportovního ředitele uh, Zorka s tím, že křídelník v tomto přestupovém okně prodán nebude a že rozhodnutí je finální. To si ale nemyslí to si ale nemyslí Manchesterský celek, který se Sančem, respektive s jeho zástupci, dokonce již domluvil na výši odměny pro agenta i osobních podmínkách. Teďka je tam přímá řeč. Když se podíváte na to, co říká Dortmund, žádná dohoda neexistuje. Nastavili si svůj vlastní deadline a nyní řekli, že zůstává. To je konec, rozhodnutí je finální. Nemyslím si ale, že takový pocit z toho má i United stále jednají s hráčem. Až bude vše domluveno, s nabídkou zamíří do Dortmundu a budou doufat, že jim Sancho s přestupem pomůže. Co se týká Manchester United, jejich prioritou číslo jedna i nadále. Nemyslím si, že je tato sága uzavřena. Řekl v The Transfer Show Dharmes shed. <laughs> Absolutně nevím, kdo to je, to jméno slyším poprvé, takže nedával bych k tomu úplně Uh, úplně velkou váhu, protože to je asi nějaký týpek, který dělá podcasty jako my, akorát s tím rozdílem, že to dělá v Anglii, nebo že to dělá, možná to je i v nějaký televizi, nevím. Ale jak se říká, něco, něco na tom možná bude, ale nedával bych tomu jako velkou ságu. Není to nikdo z Dortmundu, není to nikdo z United, není to nikdo z okruhu Sancha, takže s ani jedný z těch klíčových tří stran se k tomu nikdo jako nevyjádřil kromě posledního vyjádření Dortmundu, kde řekli, že Sancho zůstává a tohle je vlastně pořád, pořád jenom názor, a vlastně stejně jako kdyby to byl náš názor. Jo. Akurát se v posledních, posledním týdnu trošičku, nevím, že úplně, ale trošičku rozvírili špekulácie s Gretom Beglom hmm. a jeho údajnou hostování. nevravím, že to padne, že to tak bude, protože se hlásí aj Tottenham, ale teoreticky, ak by United vzali bayla, tak vieme asi povedať, že Sancho definitivně padl. A jo. už to, že ty špekulácie se len trošičku rozvírili, tak už to může niečo znamenat, samozřejmě netvrdím, že Bale skončí v United, ale stále to pro mňa je otvorené. Dokým nepríde druhý krídelník nějaký, tak ten Sancho je pro stále otvorený. A keď... Jo, asi tak. Neverím, že Ole povie, že neprivedte mi nikoho. Ja myslím si, že Sancho je prírodné číslo jedna, ale že tam niekto... Niekto na ten plán B přece len bude a práve bejl na hostování s nejakou opciou a ďalší rok Sancho, prečo nie? tak líbí se mi ta varianta, určite. Bejlovi úplně nevěřím, ale varianta hostování s tím, že Real by měl pořád platiť polovinu platu, není co ztratit, za mě, za mě, je to fajn. Stále by ten plat byl obrovský pro United, ale myslím si, že za ten risk to stojí. Bylovy výkony byly v minulosti top, to, že v posledních letech hraje tragicky je věc druhá, ale myslím si, že pokud by přišel zadarmo s tím, že by Real ještě platil polovinu jeho platu na hostování, tak tam není moc co ztratit a, a taky bych se tomu vůbec nebránil. Samozřejmě v momentě, kdyby nevyšel Sancho, kdyby, já si myslím, že Sancho je definitivní, rád bych se mýlil, ale v momentě, kdyby Sancho nevyšel, já bych byl s Bailem, jako určitě bych byl s Bailem spokojený, určitě by to nebyl přestup, na, na, který bych jako nadával. Kdyby ho koupili, tak bych s tím měl problém, protože by platili celý plat, plus by za ní dávali nějaký peníze, ale v momentě, kdy přijde na hostování, plus Real mu bude hradit nějakou polovinu platu, proč ne, jako za zkoušku nic nedáš, a hlavně United potrebuje tu kvalitu na lavičke, o čem sme vlastne kecali už niekoľkokrát a práve Bale, ktorý vie zahrať na pravom krídle, na ľavom, v útoku, prostě hoci kde, mm, prečo nie? By Popravde já neválá. aj tak dúfam, že ak nevíde Sancho, že práve Bale je ten plán B a že vlastně mm. len sa možno stále ještě nejako rieši a skúša ten Sancho. Pretože reálně aká iná lepšia varianta ti nápadne prostě všetko ostatné všetky ostatné právě krídla jsou už len nákupy a nemají ani polovičnou kvalitu alebo potenciál jako má Sancho prostě my sme se na tom bavili když jsme spolu pozerali myslím Evropskou ligu United Sevilla hmm. a tam hral vynikající ten Okampos, ale prostě ja. to je hrát za 40 mega za 50 a prostě to je to je polovičný Sancho stále iba. no jasně Nemávim, nevím, že Bell nie je polovičný byl... Sancho, ale je to prostě hráč na hostování, ktorý príde, odíde a, a čau a môže pri Sancho. Kdež to ostatné i... varianty musíš kupovať. Ještě mm -hmm. sa mi páči varianta s so Zahom, pretože Tež tam no, se tam... Tam, tam... sa, dlho riešilo, že vraj tá cenovka šla údajně o polovicu nižšie a v médiách jeden čas v júli, v auguste sa písalo, že vraj je iba na úrovni 30 milionů. Zaha za 30 miliónov, já ja by som do toho šiel. Souhlasím, určitě já taky. Jednoznačně. Ale všetko vyšší je už opět len prostě fail. Jo. Yep. asi tak. Mm, to je moje? Mm -hmm. Jo. Super UEFA bude s divákmi. A který fotbalového super UEFA Bayern Mnícho a FC Sevilla mají pro svojich fanoušků k dispozici po 3000 stupenek na stretnutie, ktoré sa odohrá 24. septembra v Budapešskej Puškas aréně. Európska futbalová únia UEFA v pondelok informovala, že 38 tisícový štadion bude zaplnený do 30% kapacity. Súboj medzi uradujúcim výťazom Ligy majstrov a Európskej ligy bude prvým medzinárodným zápasom s diváckou účasťou od marca. Bude to test v snahe priviesť fanúšikov naspäť na tribúny počas pandémie. Záujemcovia o se sa pred do Maďarska musia preukázať negatívnym testom na koronavírus, nie starším ako 72 hodin a krajinu musia opustit na 72 hodin po zápase. Fanúšikom pred príchodom na štadión zmerajú teplotu, povinné budú ochranné masky a rozostupy medzi lidmi. UEFA pozvala na super pohár 500 maďarských zdravotných pracovníkov ako poďakovanie za ich úsilí od vypuknutia pandémie. Hmm, jo, je fajn, vidět, že sa aspoň nejaká čas fanoušiků vracia na štadion, kde tam dajme tomu 6 tisíc ľudí. Teraz neviem, či zarátali tam aj tých zdravotníků, možno 7000 tisíc dokopy aj s nejakými tými úsporedatelmi a tak. 7038, dajme, dajme tomu, že to, to prostě... tam bude víc, ne? Tam bude třeba... Protože tam bude 30% z tí kapacity. Takže to, to jsi je... s Bayern, triky a něco a... ještě pustí asi pro maďarských fanoušiků. No jasný určitě, pak budeš mít jako neutrální, tam podle mě 30% tak, 13, kolik... tak dáme tomu 12-13 tisíc no, tam bude. No 12-13 je 30%. Jako no. stále to bude působit poloprázdno, mm -hmm. ale aspoň někdo. A teoreticky by ani nemuselo, protože ono pokud ty fanoušci budou po celém stadionu, jenom budou mít mezi sebou místo, tak to bude furt relativně plný. Relativně, hodně relativně, ale mohlo být. Relativně, ale to by reálně, uh, bude jakože uh, dvě sedadla budou prázdné a třetí bude obsaděné, protože třetí na no, Čiže on no, to bude také dost taky to bude rozťáné podle mě. Jo, jo, bude, bude. Asi ta atmosféra nebude ideální, ale lepší než nic. Jo, aspoň a... trošku se vr... aspoň vraceme do normálu. No, jasný. Já už se těším, až se normálně bude jezdit uh, na stadiony, na zápasy a skončí tyhle nesmysly. A to si ještě počkáš. Počkám, ale... Ale snad ne úplně já by, som sa, já by som Já bych se nedivil, ak by jsme v této sezóně ten fotbal ještě nějak neviděli. S vámi no. Uh, no. asi jdem dál. Takže uvidíme, uvidíme asi. Uh, Newcastle podepsal dvojici z Bormutu. Uh, Newcastle United plánuje útok na pohárové pozice tabulky anglické Premier League a pomoci mu k tomu mají i čerstvé akvizice. Ofenzívu tradičního klubu posíl Kelum Wilson a Ryan Fraser. 28-letý Wilson má na svém kontě 4 starty za anglickou reprezentaci a za Bournemouth hrál 6 let. V průběhu této doby nastoupil za Cherries ke 184 zápasům, v nichž nastřílil 67 gólů. Jednu branku zaznamenal i za národní tým. Newcastle přestup výjde na 20 milionů liber. Hráč, tohoto an jo, hráč, je, hráč toto angažma upřednostnil před přestupem do Aston Villa, která nabízela ještě o milion více. Ryan Fraser přestupil zdarma. 29-letý Scott byl bez klubu už od června, jelikož v dresu Cherries odmítl v rámci projektu Restart nastoupit. Křídelník na Vitality, Stadion, na Vitality Stadionu přistál v lednu 2013 a zahrál si tam celkem 208 zápasů, během kterých zaznamenal 24 gólů a 33 asistencí. Wilson a Fraser jsou dalšími letními posilami Newcastlu, před nimi se klubu ze St. James's Parku upsali, upsal záložník Jeff Hendrick a brankář Mark Gillespie a obránce Jamal Levis z Norviče. Mark Gillespie, shout out to my boy. Ten u mě chytal v Bormutu tři roky jako náhradník. Manažer, víte co. Ale jinak famozní posily pro Newcastle. Nebo nevím, jak to vidíš ty, ale za mě krásná práce, nádherná koncepční práce, vybraný hráči za mě správně. Nevím, co beď mám čekat. Konečně, veď od... konečně. No jasně, jasně, určitě. Nevím, co mám čekat od Jeffa Hendrika, který ho upřímně nějak jako úplně nasledovaný ho nemám. Ale, ale Jamal Levis, famozní posila, mladé, mladé obránce, za mě, za mě, určitě top hráč. Co se týče dvojice Fraser zadarmo, to je totální úlovek. Uvidíme samozřejmě, jak bude hrát, že neměl tuhle sezon dobrou, ale mohl by to být velký, velký kto, úlovek. To má, dobrou sezonu v Bormu, se na druhou stranu. Druhá, druhá věc. A Killum Wilson, to je prostě jistota. Už v prvním zápase dal gol, což dělal mimochodem i ten Hendrik ale jo. Callum Wilson je prostě záruka gódu a to je naprosto famózní posila. Víš, jakože dvojice Callum Wilson a a, a a, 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 kdo tam je vůbec v útoku Newcastle, ty jo? Joelinton. A jo, ok. No. Ok, takže útočníka neměli a teďka už ho mají. mají. Jo. Takže teďka mají. Já vlastně ani nevím, ako, nastoupili nastupili první zápas Newcastle, já jsem ten zápas jako nerozklikol. Taky jsem nekoukal, ale jdu to zjistit. OK, zjistí to. Každopádně já ja som strávil minulý víkend s jedným chlapcom z Anglicka, ktorý je mimochodom fanúšikom Norviču. OK. Akože veľkým fanúšikom Norviču. A o tom Jamalovi Ljubisovi povedal, že akože je to akože talentovaný tento, akože futbalista, ale že podľa neho hmm. ani on a ani Max Arons prostě nebudou uh, nebudú mať na ten top, top klub. Myslíš? Že prostě že prostě Uh, Když se pozrie například, že má Chelsea Jamesa, um, United fan Bisaku a práve například uh, Trenta Liverpool, takže ich level to není ani zďaleka. Tak jako srovnávat Trenta s kýmkoliv z těch, co si No ale to, jako a nejako, a nejako, a nejako, prostě ani v nejakom dlhodobom horizonte, že podle něho ten level tam nebude na ten top, top klub. On to mm. nejako takto povedal. Mm -hmm. Akože on je akože výborný hráč, že prostě dajme tomu to 6. alebo 7. Miesto. já dajme tomu, povedal, že akože úplne v podičke, ale že on si nemyslí, že títo dvaja zrovna budú akože niekedy prostě nejaký world class. Samozrejme hmm. to iba jeho, jeho pocit, jeho feeling, on tých chlapcov reálně vidí, že každý zápas Norviču sleduje. Hmm. No a počkej, když si sa s ním bavil, tak nechce jako do podcastu o Norviči, to by bol mega zajímavý podcast, nemáme nikoho takhle na malý tým. <laughs> ako myslím, že on s tým problém nemal. To by bylo super, tak určitě si to napiš. Jakože stopro. Já i takto malý tým, já jsem otevřený fakt, i kdybychom to měli dělat o Astonville. Já jsem tomu fakt jako mega otevřený, mě by právě zajímalo někdo, kdo kouká, ale fakt každý zápas. Víš, protože o těchto týmech už bude muset spíš mluvit on než jako my. My samozřejmě víme, kdo tam hraje a tak dále, ale není to tým, který vidíme každý víkend, ani každý druhý, ani třetí víkend. Norvič, víš co? Jo, a on mi jednak je vysvětloval tu takovou mm, filozofii a tak, že on povedal, že Oni teraz si teď ale on verí, že už na rok tam budou zpět hmm. a rozprával mi, že prostě oni si brutálně zakladajú na akadémii a aj mi ukazoval v tom na transfer markete tak tých mladých futbalistů, rozprával, že který je dobrý a který ne, hmm. že oni mají takovou, že prostě to je filozofia, prostě yep. mladý hráč přijde predať, mladý hráč přijde predať a dokonce mi rozprával, že aj mi ukazoval bydliska tých futbalistů a povedal, že Norwich má takovou výhodu v tej akadémii, že hmm. prostě on je tak na pravé strane anglická, a že okolo něho vyslovně je nějaký velký klub. Víš, že prostě ta chápu tu myšlenku, no jasně. Ta sieť scoutingu je povedal, že je hmm. velmi ťažká. On mi povedal, že on kedy si hrával jakože stopera. A som sa ho pýtal, že či to je náročné, ako sa dostat do akademie Norviču. A on povedal, že, že je to jakože velmi náročné. Že už od mladého veku a prostě že tím, jako tam je velký veľk, ten region a tak, a že ty kluby tam nějaké velké chýbajú, takže ten Norvič si to akože skvěle zbiera, talenty. Hm. Hmm, hmm. To no mě tak jas, napadlo, jak, jako, že... Ne... Nem... narazil na to týpka vůbec? Hmm, to je vlastně uh, spolužek mojho kamaráda Můj kamarád studuje v Anglicku a oni se okay. tam jakože spoznali. Jo takhle, takže to je Anglán. Angličan. Aha, no tak... Jako i tak, ale jako se tomu prostě celoživotný, celoživotný Norviču. Chápu, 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 chápu. To zajímavý. Ale já bych se Dokonců... jako nebránil ani podcastu v angličtině, jako teoreticky. <laughs> Či? Ako on má tu angličtinu fakt jako, že myslím prizvukovať tak, že rozumieš mu. Hmm. Že prostě, Já, se tomu nebránil. Jako to samozrejme, to jakože... jako máš taký ten, uh, že čo, víš, že prostě víš, ale ja, prostě proste ja, ja. to úplně taký ten prízvuk, že prídeš do Liverpoolu hmm. a ty mu nerozumieš pol slova. Jo, jo, chápu. A tak, on už je na, aj zvyknutý na komunikáciu práve hej, s tým mojim kamarátom, ktorý mimochodom je výborně po anglicky a tak, čiže on se trošku vie aj přizpůsobit. Cool, cool. Čiže to on taky trošku, jakože jsem na ten Norvič a toho Ljubisa, tak mi, tak mm, mi to napadlo. Mm, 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 mm. Ale, ale fakt jako je to celoživotný Norwichu Norviču, dokonca v pátek jsme boli na grilovačke, prenajali jsme si školu celou, tam jsme grilovali mm -hmm. a prostě na druhý deň o čtvrté hrál, myslím, Norvič s Huddersfieldom a on prostě utekal akože domov, no domov k tomu kamarátovi a pozerali Norvič. Čiže... Okay. Zajímavý, zajímavý. Jo. Jinak po, k tomu Newcastlu ještě. Tak ty se ptal, jak hráli, tak to bylo takovej... Uh, takhle, v útoku s Wilsonem byl Andy Carroll, což jako... <laughs> okay. no, velice zajímavý. A potom... Vlastně, a vysoký. No, a no. Uh, a vypadalo to něco jako 4-4-2 s tím, že vlastně Shelby a Hayden byli uprostřed. Uh, Maxim zleva, ale zprava hrál právě ten Jeff Hendrick, který ho mám jako ještě z Barnley zafixovanýho jako klasického středního záložníka. Jo. Takže takový jako hodně, hodně podivný systém, ale porazil jako ten West Ham. takže jako prostě asi Steve dobrý. Prostě Steve Bruce, prostě Steve Bruce. No, přesně tak, to je co prostě seš? Steve Bruce, no, to je pravda, no. Jako <laughs> co tam věc potřebuje, Jo, to je, já jsem úplně zapomněl na něj, no, takže, jo. Prostě takový. Ale myslím, že fakt, ten Hendrix, asi... On hrál aj, myslím, někdy aj zo strany, ne? Je to možné, Neroz... ale, ale hrát ze strany v Barney, víš, co to znamená. Jo, jo, Pokud, rozumiem. pokud nejsi Dwight McNeil, tak, tak víš, co to znamená. Mm, Skválně, já ja se tak pozrem, že či náhodou na vůzkor nenajdeš, že kolko odhral těch zápasů, ty kolko odohral, tých zápasov, uh, koľko odohral tých zápasov z kraja, alebo... Uh, oh, to na děj najdeme, historie. Dajme tomu v minulé sezóně Barley sezóna 19-20 22 zápasov mimochodom Hendrik a dva góly a dvě asistencie nič moc. Na druhou stranu je to hrač Barley. Mm. No, asi bych to tady nehrotil, taky to nevím, jako snažím se to rozkliknout, ale nevím úplně kde. Já ja to mám už. Máš? No jasno, uh. to ovládám ten úskort. Jo, hrával z pravé strany, nejvíc zápasů mm. má z pravé strany. Mm, mm. Konkrétně 14 z pravé strany, 4 malo v středě a potom ale i na Podhroti. Nevím, kdy sice hrál Banli na Podhroti, ale má i na Podhroti. Čiže hrál to takého toho pravého záložníka, ale. Tak asi to není hráč typu San Maximan. No, to, to určitě um, není. To určitě A není. Hele, to prostě. je asi takový nákup, se kterým který mě se jako nelíbí. Že já i koukám, že mu je už 28. Mm -hmm. V lednu bude mít 29. Uh, nic jako speciálního v něm. Víš, je to takový prostě bojovný Brit. Jo. Jakože, jako Steve Bruce, známe svoje lidi. Ale ale do nějakého koncepčního, to, to je asi jediný takový nákup, který si říkám, tyjo, Kdyby tam přišel ještě nějaký hráč jako kreativní, na křídlo, víš, že by tam měli Maxima, Frasera a ještě jednoho, kdyby tam takhle mohli točit tři hráče, tak to by se mi třeba osmě líbilo mnohem víc, ale prostě s tím Brucem to bude složitý. Já věřím, že Newcastle může udělat nějaký progres, ale nejsem si úplně jistý, jestli to bude pod Stevem, Stevem, Brucem. Na druhou stranu oni můžou udělat progres ve stylu Barney, ale nemyslím si, že to bude s nějakým atraktivním herním stylem. To o ale tom vil, hodí, Ale kdyby. Wilson, jakože já nemám problém absolutně s formacíou 4-4-2, ak mm. máš na krídle Frasera, podle mě ten je úplně v, v Bormu se dokazoval, že prostě 4-4-2 mu nerobí problém na tom krídle hrať, absolutně mm. s tím nemá problém. Yep. Maxima na druhém krídle těž tím nemám problém, ale prostě mám problém s tím Kerolom popri Wilsonovi. Proste, tak jako to je prostě to to je, ja, čo od tam chceš jako ok, já vím, že nekdy dal Carroll prostě brutálně vydat golov, ale to je mm. tak nemoderný útočník to je prostě jako to je deset let zpátky, že jo to je hráč do prostě, tam někde do Barnley by byl dokonalý, no pokud Steve Bruce nechce udělat z Newcastle druhý Barnley a prostě aj tak se Carroll zraní. on má myslím aj zmluvu tak robenou, že jo, ak ale... se zraní, tak nedostává peníze protože on má ty kolena Mm. už úplně zničené prostě, na něm to ani nemůžeš reálně postavit no to... ok, máš ho z lavičky, dajme tomu, ale reálně aby s ním rátal jako s druhým útočníkom znovu, tak to je úplný škandál radši nech tam hraje ten neproduktívny Joelinton jako tam má hrať Kerola, jdeme se snažit oživit Kerola v 36. No, uh, za mě ani jeden jako z nich no tak ale už aspoň větší zmysel dává právě ten Joelinton. Jako nevím, Joelinton je absolutně mimo, jako nechápal jsem nikdy, kdy ten hráč vznikl, už když přicházel. tak on ani Za 40 milionů. No, on ani v Hoffenheimu jako nedával nějak extra gólu. Myslím, že 8 jich mal. No. Víme, že za 40 mega, že jo, to je úplná šílenost od začátku, takže. Takže osobně tu je za mě třeba jeden z těch postů, kde, kde by naopak mohl, mohl Newcastle posílit, no. A, A už tam nikdo jiný je v útoku? Já už ani nevím. Může se podívat na rychlo Newcastlu. Potom ještě je teoretický. Není, je tam... Je tam Gajl. Hm, tak to je Tak To je jako... Navíc je teďka Dwight. stejně zraněnej. Nikdo Nikdo? Nikdo. Jo, ale víš, na desítku Almiron, kámo, to si pamatuju. Já nevím, jak hrál ten zbytek sezóny, ale tyhle, viděl jsem jeho asi první 3-4 zápasy, se mi hrozně líbil. A hned v prvním zápase letos měl asistenci Almiron. No, mm, tak to by dával už větší smysl. Jo, a to tam nastoupil na pět minut. Mm. Na pět minut nastoupil Almiron a hned měl asistenci. A to je za mě extrémně šikovné. Já s mi mě zajímá, podle mě on trochu spadl v té druhé, že on měl skvělý nástup. Jo, určitě spadl. Ale mám taky pocit, že. No, měl celkově jenom 4 góly a 2 asistence minulý rok. To je hodně špatný, mm. no. Ale, ale v něm jako vidím toho talentovaného kluka, takže tam určitě radši je Almirona než Kerola nebo Joelintona, no. Já povím, že určitě je Almirona jako toho, jako jako Kerola a mm. Joelinton alebo Almiron je to prostě za mě asi 50 na 50. To bude jak lepší. No, za mě jsou to typologicky jako dost rozdílní hráči, takže za mě jako jednoznačně Almiron skrz ten herní styl, ale, ale ani jeden z nich neměl jako nějak úžasnou sezónu, no, to je potřeba určitě říct. Hmm. Jo. Jdeš klopa? Jdem klopa. Pojďme. Jurgen Klub o Chelsea. kluby vlastně oligarchovia. Kým získali před novou sezónou iba krajného obrancu Kostasa Cimikasa za 11 miliónov Libier, ich lonický super minul na prestupovom trhu takmer 200 milionů. Do Chelsea prišiel z Leverkusenu, Werner, Ziyech či Ben Chilwell. No a Klopp povedal, každý klub je v inej situácii, žijeme v nejistej dobe, pre někoho to však asi nie je problém, najmä ak kluby vlastně oligarchovia alebo sú napojené na štát. Já jen tak úplně v úvode dodám, že ten uh, rozhovor alebo to vyjadření bylo fakt ještě tak třikrát dlhšie, já ja jsem ho čítal hmm. a aj na Facebooku vznikla taká trošku taký súboj mezi internetovými stránkami, protože uh, jedna stránka Chelsea, myslím, zverejnila iba ten krátký odsek a pritom fakt to vyjadrenie klopa bylo trošičku dlhšie a není to možno až také v úvodzovkách tvrdé vyjadrenie jako Ako jsme čítali tu, ale on to ako tam rozprával o těch financiách Liverpoolu a že prostě nemůžu a tak a tak a tak. Mm, mm, mm. Ale jakože vyslovene. protože to je prostě měrené na, na, na Chelsea a na City, co mm. si budeme rozprávať. Ale vravím, že to původné vyjadření je fakt trošku rozsiahlejšie a trošičku by možno, teraz si možno poviete, že Klopp opět vyplakává a možno pri tom celom vyjadrení by ste to trošku lepšie možno pochopili. Já ja ho teraz neviem na rýchlo nájsť, respektíve nebudeme to hľadať, ale asi sa zhodneme, že prostě Liverpool finančne prostě nedokáže konkurovat týmto týmom a dokonca ja mám už napísaných asi 80, poviem 80% takej finančnej analýzy Liverpoolu, okay a je to jakože brutálný článok ještě mi bude chvíli trvat, kým to spracujem. lebo hmm. já ja budem tam aj na kamere ale bude tam strašně veľa grafov a takýchto všelijakých uh, grafik ale okay. fakt sa v tom článku dozviete o tom prečo Liverpool nenakupuje uh, aká je jeho strategia čo by museli urobiť, ak by chceli nakupovať viacej, hmm. že je vlastně dost možné, že oni pôjdu štýlom jakože kupím, predám respektive okay. predám, kupím a potom je tam ešte vysvetlené, ako to funguje s predajom hráčom, ich odpisovaním, to možno málo kto vie, že prostě hráči sa rovnako ako každý iný majetok, auto alebo stroje prostě tiež odpisuje a je to fakt mega, mega zaujímavé a ja verím, že to do nedele vyjde a je tam vlastne odpoveď, že mm, kvázi klop sa stiažuje teraz mm -hmm. a ono v tom videu to bude možno aj vysvetlené a asi pochopíte, že stěžuje se právom. Ok, prostě ale Liverpool... to mi pak... No, já jsem někdy to pošlem. No jasný, to pro to mě mega zajímá. Jako o tom jako nevím vůbec nic, takže to jsem určitě jo. mega zvědavý, já se to prostě na to podívám. To, to jako... jo, jo. A klidně na to, v momentě, kdy to vyjde, tak bych klidně na to udělal podcast jako s Liverpoolem a pořešil tyhle, tyhle, jako přestupy, jestli oni o tom něco ví, to si myslím, že by bylo taky mega zajímavý a a, a pokud se o tom i, i s klukama hmm. z Liverpoolu víš zase, zase z, jejich, z jejich pohledu z jejich stránky, tak si myslím, že, že Liverpool ho je bohatý klub je bohatý klub, ich tržby šly brutálně hore, to už trošku prezrádzám hmm. ale prostě nevím, či si pamatáte, keď sa riešila Saga Messi, která už je chvala Bohu na konci hmm. sice nie s koncom aký jsme aký trošku tak tajně chceli ale klub sa vyjadroval, že prostě oni na Messi ho nemají Mm -hmm. Jo, A to už prostě něco opět značí, že kým ostatné kluby, prostě United teoreticky, Juventus, City, hej, samozřejmě aj Real teoreticky by ho úplně v pohodičke vedeli zaplatit, tak jiné týmy by s tím mali problém. Hoci jsou to velké kluby, které by hrali Ligu Majstrov, Premier League, ale přece jen ty financie jsou trošku někde jinde. Mm. Mm. Ok, jsem zvědavej, to zní mega zajímavé, takže určitě pak pošle. Jo. a ještě jenom tam můžeš dokončit tu druhou část toho vyjádření Klopa. Jsme jiný typ klubu, ale i tak jsme vyhrali Ligu majstrov, aj Premier League a zostali jsme sami sebou, povedal Klop. No. Nevím, na druhou stranu kupil Fandajka, koupil Alissona za poměrně velké prachy, ale je pravda, že hmm. celkovo ten tým je poměrně lacný a to je asi fakt. Na druhou stranu vysloveně Uh, Nevadil z 10 milionových hráčov. Aj keď ne, ne, někto, ne, z, ne, z ne. niektorých z niektorých áno. Dal uh -huh. 600 miliónov za Kejtu, nezabúdajme na to. Jo. Za Fabi... Fabinho. Š... Mm. Fabiňo šel taktiež za akože krásne prachy. Čiže a to sme vlastne vymenovali 4 štyroch hráčov. Štyroch. Van Dijk, uh -huh. Alison, Keita, Máme skoro 300-400 milionů. No jasně, takže ty peníze tam ze strany Liverpool určitě jako byly velký, Kristo. ale oproti jiným klubům nebyly zas tak velký, to jo, je potřeba jo. říct a zároveň je potřeba říct přímá uměra mezi investovanýma penězma a vyhranýma troféma a to je ze strany Liverpoolu obrovská, obrovská a podle mě jenom ještě za tři roky to bude o to o to větší protože Liverpool teď podle mě v následujících třech letech nebude nějak úplně extra nakupovat zatímco United Chelsea a další kluby za mě jako budou mnohem, mnohem víc. No. A, a Liverpool si přesto podle mě udrží tu vysokou, vysokou konkurenceschopnost. Hmm, za mě právě může být jeden ten problém, že uh, to, jako mi stále vravíme, okysličování kádru hmm. a reálně zatěl Liverpool, sice přestupák končí o nějaké 3 týždně alebo možno o dva. teda si něco jistý, každopádně Liverpool, ak nikoho už neprivedie, respektíve ak privedie stále iba toho Tiaga, o ktorom sa stále píše, že se naťahujú o tých 5 milionů posratých, mm -hmm. tak podľa mňa už tam trošku může vznikat problém napríklad v ofenzíve. Protože reálně reálne trojica Mane Salah Firmino hraje spolu tretí alebo štvrtý rok. Asi štvrtý už. Jo, a prakticky nestřídají ani jeden. A prakticky nestřídají. Ako, okay, boli tam pár náznakov, že prostě Přišla nám konkurencia v podobě Shakiriho, přišla nám konkurencia v podobě Origiho, je tam mladý Brewster, je tam ten a ten, ale prostě aj tak, to jsou prostě hráči, ktorí aj tak věří, že ich neposadia. neposadí. Prostě yeah. Shakiri nemohl posadit uh, Stalaha alebo Maneho, to je prostě, to je nemožné. Čiže nějaká konkurencia tam stále bola, ale prostě ta trojica hráčů si po, uh, trošku tak, nechcem povedať, že dúfam, ale protože stále, ok, fandím United, ale Uh, tak to povím, že ta trojice se klidně může tak trošičku uspokojit s tou svojou situací a povědět si vejt nám aj tak, když nehrozí. Jo, Zá záleží na těch hráčích já tak nějak věřím, že pozice Klopa a styl jakým Klop vede vlastně celý Liverpool a celý ten tým tak si myslím, že ta pravděpodobnost toho, že by se to mohlo stát je menší než u jiných trenérů Díky pozici klopa, jak je energický, co po svých hráčích vyžaduje a tak dále, tak nějak tak si myslím, nebo jsem docela i přesvědčený, že pod jinýma trenérama by byla větší šance, že se něco tak vyostane, než pod kopem. což neznamená, že se to jako nemůže stát, určitě to okysličení je potřeba a minimálně nějaká výměna origy se Shakirim out a, a přivíst nějaký dva hráče klidně, klidně typu Zaha, o kterým jsme o kterým jsme se tady bavili. A potom, a jak se jmenoval ten týpek, ty, o kterýho jsem zmiňoval z toho v minulém podcastu, si, jo, jsem ho zmiňoval, ty vole. A... Stoper? Ne, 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 ofenzivní, ofenzivní křídelník, ofenzivní záložník. A... Z Norviču? No, zkus hodit jméno. Ne, z Norviču ne. Může... Jo, Buendia, yes, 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 Buendia. Z Norviču. Taky varianta s Buendiou by, by mohla být jakoby zajímavá, takže ty varianty tam, tam jsou. Teďka jenom otázka, jak, uh, jak toho využijou. Mě třeba překvapuje, proč uh, možná nešli po Fraserovi v momentě, kdy byl úplně za free, že jo. Taky jako na rozšíření kádru zajímavá možnost. A myslím si, že kdyby o Origi s, uh, s, tím uh, se Shakerem šli pryč a přišli dva takové hráči, dejme tomu Zaha a tak by to zase vytvořilo trošku jako jiný tlak na, na ofenzivní, na ofenzivní hráče Liverpoolu. A stejně by to byli pořád hráči na lavičku, ale aspoň nějaký okysličení a aspoň zase nějaká, nějaká nová krev by, by na ně mohla zatlačit. Myslíš si, že trojica Firmino, Salah, Mane bude spolu aj po této sezóně? Jako, je, jak to myslíš? Ako, že tuto sezónu dohrají určitě spolu. No. A myslíš si, že potom mě hmm, taká ta tá... Vec, že někdo z nich odíde? Myslím si, že jo. Já si to těžně jako tak, jakože myslím, samozřejmě to ničím podložený, je to jen prostě můj nějaký osobný feeling. Taky, taky. Ale myslím si, že uh, po této sezóně jeden, jeden z této trojice odíde, preč? Jo. Hele, za mě jsou takhle, za mě já si ani nemyslím, že většina lidí možná by typovala firmína. Ale já si naopak myslím, že to bude jeden z dvojice mané salach. Jo. Man... A, a, podle mě půjdou Real Barça. Prostě jeden z nich a buď Real nebo Barça, si nedivil bych se jako upřímně tomu. No. A, možná to, a zní trošku i šíleně, ale uh, tam by to možno i z toho právě finančního hlediska, které budem rozoberat v tom videu, možno mm -hmm. aj dávalo zmysel, protože to bude reálně možno posledná šanca, ako streliť jedného z tejto dvojce za solidné prachy. Za raketu. Jo, ako, ako, tak jsem to myslel, raketu a akože solidné prachy vzhľadom na jejich kvalitu. Jo, mm -hmm. Jo, souhlasím s tím, tak, taky si myslím, že nějaký to okysličení asi, asi bude jako potřeba. Samozřejmě v ideálním případě by bylo neprodávat je, že jo? jo a, a kupit někoho. Při, no jasný, a přibýš za ně Sanča a postupně ho zapracovat, to je ideální, ale to v Liverpoolu nehrozí. Víš, nekoupili ne ani Wernera prostě, za 50 mega, to je nic. 50 mega no. prostě. by jich 50 mega a Werner by extrémně posunul ten tým extrémním způsobem. A, a myslím si, že on by 100% upřednostnil radši Liverpool než Chelsea. To jako jsem naprosto přesvědčený, a to Chelsea může mít projekt, jaký chce, tak Liverpool je momentálně pořád úplně ale úplně jinde. A Werner by měl velkou, hodně velkou šanci hrát velice velice pravidelně. I když by nebyl podle mě v té úplně první sestavě, tak by byl první náhradník za Firmína a první náhradník za Maného a teoreticky i první náhradník za Salaha, jenom s tím, že Mané by se posunul doprava a Werner by hrál zleva. Takže, takže on podle mě moc, moc chtěl do toho Liverpoolu, jenom bohužel Liverpool nebyl ochotný uvolnit ty finance. No. To daně chce uvolnit ani za Tiaga. Prostě tam se reálně píše, že se naťahují o 5 milionů eur hmm. a že Liverpool údajně čaká s tím, že vlastně přijde konec prestupáku, a že Bayern povolí na tu ich hru a že prostě město toho, ako by ho mali Tiaga pustit na rok zadarmo, tak zníža tu cenu. dává to zmysel, na druhou stranu, já ja nevím, keď se klub naťahuje o 5 milionů. No zvláště. jasný, víš, a teďka už Tiaga. ho můžeš mít, budeš čekat tři týdny, než se aklimatizuje, máš polovinu sezóny, najednou zjistíš, že mu je 1,30 a víš. No právě, ale většinou by to bylo o 15 milionů. No jasně. Lebo ale prostě stále za Tiago 30 je podle mě jakože úplně v pohodě. Ok, 29, no. všetko, ale je to Tiago hmm. a je to hráč, kterého potřebuješ a ktorý ti dá do té zálohy něčo úplně jiné, ako, ako tam máš. Prostě. Hele a nebude náhodou letos ten Africký pohár národu? Víš, naplá... na... Kopu v Ameriku presunuli, Presunuj hmm. euro a africký pohár národov se hrál myslím 2000, kdy byl Mahrez desiatým nejlepším hráčem, <laughs> Abo deviatým. já nevím, Pečkej, já si to radši vyhledám. To bylo rok 2019, to byla ta posledná zlatá lopta. Což vlastně by dávalo smysl, aby to bylo teďka 21, ne než to bylo 2019. I... Jo. Jo, je to 2021. Ne. A predtým bylo kedy? Počkej. Poslední byl, ne, 22 to je až, v Kamerunu. Byl teďka v Egyptě 2019. Jo. A vyhrál to Alžířani a... Alžířsko? 2022, takže až za dva roky to bude, takže letos si to nečeká, ale ten příští rok jo, až další sezónu teda což by vlastně mm. dávalo i pořád ten smysl, že by prostě jeden z těch dvojice Salachmané odešel a nebyl by to takovej tlak potom v tom únoru nebo v té zimě, kdy, kdy by vlastně odjel jak Mané, tak Salach. Takhle by odjel, víš, beru to tak, že kdyby Salach odešel třeba do Barcelony, tak, tak by přišel nějaký jiný křídelník a pravděpodobně by to byl Evropan. Víš, a už by ten dopad nebyl takový, že odejdou dva nejlepší hráči na, na měsíc, pryč. A nebudeš je moc použít. Mm. Mm -hmm takže jako tak. Každopádně další téma, co tu máme. James Rodriguez a Alan přestupují do Evertonu. Kolumbijský záložník přestupoval z Realu Madrid do Evertonu a po portugalské, francouzské, španělské a německé lize jej čeká start v páté evropské soutěži. V Liverpoolském celku podepsal smlouvu na dva roky s obcí na další sezónu. Finanční detaily kluby nezveřejnili. Britská média spekulují, že Everton za 29-letého hráče zaplatil zhruba 20 milionů liber. Rodriguez se v Evertonu opět zhledá s trenérem Karlem Ancelotym, pod jehož vedením hrál už v Realu Madrid a Bayernu Mnichov, ve kterém v letech 2017 až 2019 za španělský velkoklub hostoval. Předtím působil také v Monaku a Portu. Nejlepší střelec mistrovství světa 2014, <laughs> zajímavá zajímavý uh, úvod, víš, pamatuješ GC Vy, Víš, a... to hrál tam v 2014. Vím, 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 byl tam takový ten kluk, uh, Mario GC. No, každopádně. A dal... uh, to přišel rozhodující, do... no. <laughs> rozhodující klíčový. Přišel do Evropy v roce 2010 z argentinského Banfieldu. S výjimkou Monaka získal s každým klubem ligový titul, sportem dokonce 3, s Realem a Bayernem dva. V Evertonu je druhou velkou posilou po brazilském reprezentantovi Alanovi, který přišel za 25 milionů euro z Neapole. Další posilou je francouzský záložník Dukure, který přestoupil z Watfordu za 22 milionů euro. Názor na přestup Chameze, jak jak ty třeba vidíš nebo co ty od něj vůbec očekáváš od Chameze? Hmm, asi to Čo předvěděl v prvom zápase za Everton. Sice okay, nebylo to úplně něco, z čeho by som padol na zadok, ale prostě tých 6 vytvorených šancí, které prostě vytvoril, mu nikto nemůže zobrať. Hmm. Čiže očekávám právě to, tu nějakou kreativitu v tej finálnej fáze, protože ta záloha bola v zložení uh, Alan, vynikající výkon, prostě to je král. Uh, Dukure, vieme všetci box to box záložník prostě beha fyzický fond, aj všetko a potom tam byl Andrej Gomeš mm, neúplně top top kreativná záloha a právě ten Rodríguez je taký hráč který ti dokáže dať v pohodě za mňa 10 plus 10 ok čiže asi to od něho čakám, prostě produktivitu hmm, hmm, hmm. takže mu věříš tolek se těch góly a ty asistencie dáva stále. Tože prostě ho nějako v obľube jako hráča, myslím, štýlovo nemáme radi a tak, je jedna věc ale... ale on tu produktivitu má. Yes, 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 yes. Yo, assume, keby, hra, keby, hral, keby hral na tej desiatke, nie na pravom krídle, na druhou stranu, na to práve krídlo, tam ti potom ostane v Evertoně iba a Volkot to je tiež také, že No si OK, no jasný, <laughs> tak to tež není zrovna ideálné, ale na tej desítky podle mě tých 10 gólikov, 10 asistencií asistencí, dal, tak ty vole Everton padne na zadok. No jasně, tak jako kdyby měl deset plus deset, tak by to byl šílený, jako že jo. Um, já mám u něj jako smíšený pocity u Chamese, na druhou stranu věřím, nebo takhle, dávám tomu větší šance kvůli tomu, že Everton trénuje Ancelotti. Jak už bylo psaný vlastně v tom textu, tak trénoval ho v Realu, kde zažil z životní sezónu a trénoval ho i v Bayernu, kdy se sice tolik neprosadil, ale už prostě to, že ho trénoval ve dvou týmech a vzal si ho do třetího, o něčem vypovídá. Ta cena je relativně hodně nízká. Na druhou stranu je to hráč, který ho Real absolutně nechtěl, takže by se i dalo říct, že za seriál prodal velice dobře. Za mě jako dostat za jako ho ve... 20. Podle mě to v pohodě, vzhledem, když si vezmeš, jaké je to jméno, z, z jakého týmu odchádza. A prostě marketingovo Chames je něco brutálné. Nevím, hmm. či pos, postřehl tu kampaň Evertonu ne, s Chamesom. Ne, Velmi velká. A dokonce byla statistika, že Uh, aký bol nárast, nepamětám si na číslo, to teraz jako mi ospravedlně má, ale že nárast koľko kolumbijských fanúšikov pozeralo zápas Evertonu <laughs> a prostě to číslo bylo brutálně vysoké, a okay. dokonca myslím, že počas zápasu na Digi rozprávali nějaké ty statistiky zaujímavosti okay. o tom Chamesovi a tak, čiže Chames pro Everton to je brutálna posíla, co týká marketingu celkovo sledovanosti či už chame sa niekto má rád alebo nemá rád po tej hernej stránke, tak hmm. všeobecne jako človek je to prostě marketingová osoba, sympatická ľuďom, prostě priame kopy alebo prostě nejaké tie góly, které podával jsou brutálne a to ľudí hmm. láka, čiže po tejto stránke cháme za 20 pre Everton, povím, menší klub, neúplně malý, ale menší klub hmm. dokonalý prestup. Yeah. A jak bude hrať ešte vynikajúco tak to bude už jakože úplný, úplný, strop. Jo, jo, jo. Já třeba, co bych si dovedl představit, tak mně by se líbilo, kdyby právě hrál Dukure Alan ve dvojici mm -hmm. a před ním a ten Chames, jako na desíce. Víš, že by hráli 4-2-3-1. Jo, jo. jo, právě. Ale on hrál z pravého krídla a Já hrál právě ten Andre Gomeš Alan Dukure. Ale na druhou stranu možno to bylo způsobené i tím, že hráli proti Spurs, ktoré mimochodom hali katastrofálně, ale predsa je to Spurs, je to Mesne. trochu tým, je tam Mourinho, tak kto vie, možno, možno to bylo aj preto práve, že dal takovou tú trojicu defenzívnejšiu yeah. a že dal toho Chamesa na to práve krídlo. Možnosti si budeme musieť počkať na nejaký menší zápas a možno to právě tak pustí, že dá, že dá, Alana, potom jedného z dvojice Andre Gomes Dukure a pred neho Chamesa. Jo, yeah. jo, yeah. yeah. hm? ale já se, já se na Everton třeba jako mega těším, co se týče posly Alana, to je prostě famózní hráč, tam jako... Kámo, výkon to je proti, proti Spurs, to, to bylo prostě, to byla krása, hmm. to A hlavně krása. kámo, on rok zpátky se řešil, že půjde za 80 do Paříže. Jo. Za 80 do Paříže měl jít a myslím, že ta nabídka snad, že odmítli nějakých 60 nebo 70, že neapol odmítla, že chtěli prostě jako ještě víc. A rok se s rokem sešel a odchází za 25 do Evertonu. To je jako z rakety, čo? No. On těž malý za 60, preč? Abo za 80, či za no, kolik? No, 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 no. Za, za hroznou raketu odešel za jeden, no. Ale tam byl aspoň jako dvo, dvouroční odluka. Jo. Ale jako je to crazy a pro Everton ale famózní přestup. Dukure za mě za 22, taky skvělý přestup, jakože. Je no. trošku problémy na loptě? Povedme si upřímně. Jo, to jo. Ale ten jeho, ale ten jeho fyzický fond... Hmm. A keď tam bude, fakt vedľa ten Chames a ten Alan tak prostě OK, nemůže být každý genius na lopte, proste, ale dává do tej zálohy něco, co tam nedá Chames určitě a Alan Alan možno z polovice. Prostě ten fyzický fond, to ako koľko on nabehá, koľko pokryje priestoru, hore doleti bude behať, dnes akože má nějaký nedostatok, ale prostě jako box-to-box -box hráč prostě fyzická zložka v té zálohe je prostě vynikající. Jo, souhlasím, a no. Určitě. Plus je tam pořád Gilfi, který asi tímhle bude odstavený pravděpodobně, když je v týmu Gilfi mm, Gilfi šel právě z lavičky a střídal, nie Chamesa, ale právě střídal, myslím, Andre Gomesa. Prostě jedného z zálohy střídal a už na tu desítku. on. Mm -hmm. Jako já si dovedu představit třeba Gilfiho na osmičce. On minulý rok hrál osmičku 4-4-2, že A pokud bych chtěl hodně jako jít ofenzivně do, nějakého do zápasu, tak si dovedu představit i tu dvojici Alan Gilfi na šestce, nebo v té dvojici, před ním Chames, jako hodně, hodně ofenzivní varianta. Ale možná... To, to, je, za mě už skoro jako taký plán B, že prehráváš. Jako no jasně, měli... jasně, ne, ne od začátku. Jako. Ale dovedu si představit, že v zápase, kdy právě chtějí vyhrát a nutně potřebují uh, jít. Dejme tomu ofenzivně, a nemusí to být ani od začátku, ale může se jít z tohle variantu do poločasu, ale nebránil bych se tomu, protože Alan je famozní defenzivně. A Chames tam je trochu problém, že on jako tý defenzivně moc nedá. Je to obrovský rozdíl, když ho srovnáme třeba s Brunem nebo s Havercem, který prostě budou bránit i defenzivně tak chamestí s do moc nedá, což by mohlo být jako problém, ale teoreticky bych si to dovedl představit, protože Gilfy je sice kreativní, ale zároveň velice bojovný hráč s dobrou fyzičkou. Jo, na druhou stranu, či to prostě Ančelo ty urobí a či odstaví toho Dukureho a ne, ne, myslím, ne, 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 nemyslím si, že to by odstavil jako Dukurého, to ne, ale spíš tím stylem, že máš tam další možnost navíc. Víš, jakože taktickou variabilitu. Jo, no, určitě ano. Takže to je, to je za mě jako ku... Jdeme na 8. tému. Marek Rodák má obrovskou konkurenci. Francouzský futbalový bránkár Alphonse Areola zamířil z Paríža Saint-Germain na hostování do konca sezóny do anglického Fulhamu. Dohoda klubů zahrňuje opciu na trvalý prestup po skončení hostování. 27-ročný Areola, který má PSG zmluvu platnou do roku 2023, v uplynulém ročníku hostoval v Reále Madrid, kde robil vlastne dvojku Belgičanovi Courtoisovi, no a francúzsky reprezentant a člen víťazného kádra z majstavstva sveta 2018 získal v minulosti s Parížanmi triligové tituly. Vo Fulhame pôsobí práve aj slovenský golman Marek Rodák, ktorý sa s klubom v uplynulej sezóne prebojoval do Premier League. Nová posila tak bude ohrozovať jeho pozíciu prvého brankára v klube. Fulham pred návratom do najvyššej anglické súťaže angažoval aj útočníka Antoniho Nokerta z Brightonu, stedopoliara Maria Leminu zo Southamptonu a obráncu Kennyho, teraz to té TT, sa to vyslovuje, to si nie som istý, z Olympiku Lyon. Bude podľa tebe rodák jednička? Nebo ho Areola vystřídá a po sezóně ho Fulham koupí? Prvý zápas chytal rodák, ale bolo to vlastně těsně po príchode Areolu, ten hmm. zápas, čiže hmm. bolo, přišel Areola, o dva byl zápas takže chytal rodak, dává zmysel uh, Rodak dostal 3 góly proti Arsenalu, navíše, hmm. za žádný nemohl uh, podle mě DOS ukáže možno druhý, tretí zápas a, a potom možno přijde nějaké striedanie. já ja jsem si čítal komentáre na stránke Fulhamu, keď oznámili Areolu, já ja jsem byl z toho hotový protože všetci písali, že prostě my nemáme stopera a privedeme Areolu Hmm. Ako ty fanoušikové v těch komentároch. A... Jako myslíš anglický komentáře nějaký? Ano, ano, prostě na oficiálnej stránky, jaký byl oznamený Areola, tak tam písali, že prostě máme problémy někde úplně inde a my přivedeme Areolu. Hmm. A zvlášť tam byly také věci, že rody hej a Rodák, prostě, že vychytal nám postup, bol to nejlepší bránkar v Championship, že je to náš hráč, že si zaslouží šancu, jako by jsme mu mali dávat Areolovi. Potom tam byla i skupina fanoušků, která prostě hovorila, že OK, že má aspoň roda konkurenci a doufají, že právě bude chytať on a že vlastně nepustí do toho Areolu, do tej bránky. No. Hmm. Na druhou stranu, či klub jako Fulham si privedie Areolu ako dvojku, to sami mi nechce věřit. Ja já bych byl strašně rád, ale mne sa toto nechce věřit, že Areola by súhlasil s tým, že ide robiť dvojku do Fulhamu. Ne, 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 to v, to v žádném případě... To jednoznačně není tím stylem, že Areola jde dělat dvojku. To, že se z ní může stát z dvojka, to se stát určitě může během toho hostování. Ale za mě je ta situace jako úplně jasná, a to je, že jde zabojovat opozici jedničku. Za mě Areola nemá nic líbeného, ale v žádném případě tam nejde dělat dvojku, což je i důvod, proč je tam obce na přestup. Jo, jo a, a za mě je to teďka na Areolovi. Ukaž se, koupíme tě, budeš tady jednička. A nebo. Rodák si udrží tu svoji pozici jedničky, já bych mu to hrozně moc hrozně moc přál. Víš co je to Slovák, rád bych měl Čechy a Slováky prostě v League. bylo by to krásné. A ke by to tomu Fulému prostě reálně vychytal ten postup jo. a nebyl to nějaký jakože príjemný bránkár. On byl reálně vyhlásený mm. nejlepším golmanom celej Championship. že to se reálně bavíme, že. Ak byl nejlepší bránkar Championship, že prostě tu úroveň Premier League jednoducho musí mať. Určitě, jednoznačně. A to je za mě možná i trochu jako škoda, že zbytečně uh, brát hráče na post, který je vyřešený. Jako Areola má jednoznačně větší jméno, potenciálně může být uh, i lepší než Marek, na druhou stranu, mm. Mm, víš, teďka rok nechytal Areola a Marek byl nejlepší komand druhé ligy, jak už se říkal, takže já osobně bych do takového hostování přestupu asi nešel, ale na druhou stranu vlastně... možná, když když máš možnost získat toho areolu na hostování, že nemusíš ho brát na čistý, jako na přímo na přestup, tak to asi zkusíš, no. To jsem přesně chtěl povedať, že potom tam byla i část těch komentárov, že OK, možno, že máme problémy někde jindě, hej, že centerback nám chýba, ještě nějaké posty tam písali ty hmm. fanušikovia, ale uh, nějako sa Niektorí aj zhodli, že na druhou stranu je to Areola a když šance přivezou na hostování, tak prečo ne? Nie? Nie. Vyslovně neboli tam negatívne komentáre na Mareka, že prostě bude dvojka, alebo že by nemal chytať, ale hmm. prostě boli tam komentáre, že je to zbytočné, máme problémy někde jinde, uh, veríme, že Rodak bude jednotka, zaslouží si šancu, protože nám vychytal postup, ale současně s tými komentářmi, které tam nějak opakovali, bolo aj to, že vlastne uh, odmietnúť Areolu na hostování by možná byla i škoda. Jo, s tím souhlasím naprosto. Taky mám stejný názor, a věřím tomu, že Marek si dokáže uhájit tu pozici jedničky a Areola, ať už v lednu nebo po sezóně, prostě se vrátí zpátky do Paříže a půjde úplně někam jinam. A doufám, že to tak bude. Na druhou stranu nemůžeme se divit prostě Fulhamu za tu, za tu cenu, že má přijít na hostování a můžete si ho vyzkoušet, tak za mě jako nemůžou prohloupit. Nemůžou zkrátka. Tam i to může pomoct i Markovi, že bude zkrátka víc na sobě makat a za ten rok se zlepší víc, protože bude mít obrovskou, ale obrovskou konkurenci. Věci berálně a... berme, že Areola robil jakože dvojku Kurtuasovi. No jasně. A on, tam, a on tam šel reálně s tím, že keď Kurtuas zopakuje podobnou sezonu, jako mal tu prvu v Reale, takže Areola bude jednotka. Yes, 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 To je důležité připomenout. To, že nakonec skončil jako dvojka, je druhá věc, ale on tam nešel Ako... dělat čistou dvojku Areola. To je potřeba říct. On tam šel reálně vytvárat tlak na Kurtoasa s tím, že keď bude Kurtoa chytat tak, jako chytal první sezónu, tak Areola, Areola, ho posadí a prostě Areola bude jednotka v Reale Madrid. Yes. A teraz má takého hráča Fulham, nováček Premier League. Ako to je... To je šialené, jsem... Uh -huh. je... uh -huh, uh -huh. Jo, je to tak. Uh, další téma. Abramovič s Tottenhamem obchody zásadně nedělá. Majitel Chelsea Roman Abramovič odmítá hráče Blues prodat svým londýnským rivalům Tottenhamu a dokonce i zastavil přestup Charltona Koula na Wardhard Lane i přesto, že útočník již podstoupil zdravotní testy. Nepřátelství mezi Chelsea a Tottenhamem je dosti hořké a Roman Abramovič od své koupě v roce 2003 historickou rivalitu a nenávist zodpovědně dodržuje. Nedovolí žádnému ze svých hráčů opustit klub právě pro Tottenham. Jedinou výjimku tvoří brankář Karlo Kudicíny, který v roce 2009 odešel a zdarma se připojil právě k tomuto severolondýnskému celku. O své, zkušenosti přeml... o své zkušenosti promluvil i Charlton Cole, jehož transfer na Wardhard Lane byl na poslední chvíli zablokován. Málem jsem se připojil ke Spurs. Měl jsem za sebou už i zdravotní testy a všechno bylo připraveno. Robra Roman Abramovič to ale zjistil a řekl mi, musíš se vrátit zpátky, tam nepůjdeš. Dodal, nemůžeš jít do Spurs, s nimi biznis s, s nimi nedělám. Namísto toho, aby pak posílil kohouty, mu Abramovič nabídl hostování v ruské Premier League, konkrétně s jeho CSKA Moskvou. To odmítl. V roce 2006 se pak připojil k londýnskému West Cole prošel Akademii Chelsea a svůj první profesionální kontrakt podepsal v roce 2000. O dva roky později si zahrál svůj první zápas uh, s Ačkem. Asi, asi takový jako, jakože taková zajímavost s tím, že. Hmm. Zkrátka, ta rivalita tam je. A možná i tohle je taky jedna ale z věcí, na, na kterou u tohle můžeme narazit. Že víš, že často se říká, že přijde nějaký oligarcha, šejk a tak dále, a rivalita mizí a, a víš všechny tyhle keci, Ale Abramovič je důkazem i toho, že zkrátka to nemusí znamenat nutně, že ten člověk, který koupí ten klub, že mu je všechno jedno, ale že dokáže i dodržovat jako tradice, což se tady z pohledu Abramoviče děje. Nebo dělo a děje. Nebo jaký máš ty názor na Abramoviče Tottenham a celkově vztah mezi Chelsea a Tottenhamem všeobecně všeobecne nábrony, mám taký názor, že je to nějaký extrém manažéra, z ktorej, z jednej časti manažera, pardon, majiteľa, z ktorého v jednej časti akože nemám rád a z druhé časti mám rád. Já ja brutálně hmm. brutálne oceňujem, keď prostě klub prevezme nějaký bohatý člověk, najmä tomu, ako boli tí Šejkovia alebo Abramovič, hmm. ale s tým klubom žije. To je prostě případ Abramoviča. On prostě z Chelsea žije. Chelsea je jeho klub a jeho tam prostě budeš vidět sedieť. Prostě on s tím klubom brutálne žije. Na druhou stranu sa mi nepáči to, uh, ako vyhadzoval tých manažerov, respektíve možno ešte stále vyhadzuje. Uvidíme, ako dopadne Lampard. Uh, toto je ta část, ktorú na no, Abramovičovi fakt nemám rád. Uh -huh. A to že, do, že dodržuje tie zvyky a akože zvyky, že prostě nerobí biznis, to ten má tak, to len potvrdzuje to, že on prostě s tou Chelsea žije. Mm -hmm. Fakt, že ako ten klub asi, asi má rád prostě a to mm -hmm. sa, mi, akože, to proste páči. Na druhou stranu yeah. nesúhlasím s tou jeho športovou stránkou, alebo ako to povedať prostě, že pojďme si úprimně, Chelsea někdy tých manažerů menila ako ponožky a vůbec to nebolo treba. Jas, yes, naprosto souhlasím se vším. Můžeš. Ale to prostě vším. mi se brutálně, mi sa páči, jako s tím klubem žije a ten Tottenham to len potvrdzuje. Yep. Alebo například to, jako vzal Petra Čecha, hej, jako OK, ono pustil do Arsenalu zadarmo, ale potom okamžitě ho vlastně z... Čech skončil kariéru a, hned mal ponuknutý vlastně kontrakt a prácu v Chelsea. Rovnako tak Zola pracoval, alebo ještě myslím, že stále pracuje v Chelsea. A to sa mi jakože na páči. že on fakt má tu Chelsea rád a nie je to len nejaký, nějaký stroj na peniaze. Yes, jenom ti doplním, respektive upravím, do Arsenalu nešel zadarmo, ale stál 14 milionů euro. Čech? Jo. A? To jsem nevěděl. Nějak jsem tomu ale... že šiel zadarmo. Ne, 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 ne. On, on to tam Pále? bylo tak, že s kurto tuším, že bojovali o pozici jedničky. Jo, jo, ano, kurto a ano, to bylo. dostal příliš dost Mourinho, nebo přednost Mourinho, protože byl mladší, a už nechtěl jít znova hostovat do atletika. A tak vlastně, ale i tak. To, že sice Čech nešel zadarmo, ale šel za 14 milionů, tak je to extrémně nízká cena, a byl to velice vstřícný krok ze strany Abramoviče že ho pustil právě do Arsenálu a netlačil na přestup mimo Anglii. Takže jako všechno to, co jsi říkal, jako na tom se vůbec nic nemění, jenom abychom jako doplnili tu, tu cenu. Mm. Ale Já jinak jako všechno, na všechno, všechno úplně, úplně jako stejný, ten, ten point zůstává úplně stejný, to přesto, že šel, tak ta cena byla velice malá a pustil ho vlastně k takže, takže všechno jo. jako sedí stejně. A ještě, ještě vám tak chcem dodat, že potom je tu ten další typ majitelů, který prostě uh, brutálně chcú nasypat peníze do klubu a, hmm. ale potom chcú jakože, ako keby im o ten klub ani nešlo. Respektive robia z něho, dajme tomu možno nejaký akože, stroj na peníze. Ten stroj na peníze to může být například majiteli, jako sú Glazerovci, ktorí hmm. prostě prepísali tam 900 dlh a tak. A potom je tam ešte nejaký ďalší typ, že nejako dávajú peníze do toho klubu, ale potom zmenia dajme tomu farby a logo, ako to robil kedysi majiteľ Cardiffu. Prostě on reálně zmenil farby a logo celého týmu. Ako to jsou také veci, že to sú nějaké, ako keby hral futbol menežera, on tam nějaké peníze toho klubu vložil, určite tomu týmu nejako pomohol a tak, ale proste prídeš do klubu a prvé čo zrobíš, že zmeníš klubové farby, lebo nemáš rád modru, ale on to zmenil na červenú, alebo z červenej na modrú, už teraz No To jsou to to sú, na to už sú také veci, to je zase to je další extrém, čo nemám rád. Prostě, aby som nějako brutálně rád skombinoval Glazerovcov s tým, že vlastně oni do toho peniaze dávajú, ale do té sportové stránky se moc nemontují. Chcel by som aj být nějaký štýl toho Abramoviča, že s tým klubom žije, ale aby se do toho až tak moc do té športovej stránky nemontoval a vlastně nevyhadzoval tých manažerov, ako se mu zachce. Hmm. A potom by som tam chcel aj nějakou tu čas toho toho Šejka z že te prachy tam prostě bude sípať. Okay, <laughs> je to je za mě úplně s... ide, ideální majitel klubu, prostě spojit Abramoviča, spojit Šejka, dáme tomu z PSG, z mm. a potom teda toho Glazerovca, který prostě se fakt do tej športovej stránky nějak nestará. Protože uh -huh. jsou tam na to jiní ľudia. ale to, že to okay. robia zle je další věc, ale to sa mi páčí, že oni prostě sa vyslovně do toho športového úseku nějak nemontujú to, že hmm. už potom ty peniaze nepušťají, že jich nevydrhnu na tých zápasoch, to už jsou ty další minusy, ale keby som z každého zobral to plusko, tak máme ideálného manažera a možno by ten futbalový klub aj jako dobře dopadl. Myslím si, že klub, který by měl takového majitele, o kterého ty popisuješ, tak to je jako velice, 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 velice velká šance, že by se jim dlouhodobě dařilo. Ale to je stejně, jako kdybys chtěl prostě víš, tvořit dokonalýho fotbalistu, který má přihrávku Iniesty, fyzičku Kanteho, a víš, dribbling, dribbling Messiho a zakončení a vůli Ronalda, nebo výběr místa, to je jako takovýho úplně hráče nenajdeš, no. No, asi, asi, tak, no. A potom tu je Bartomeu z Barcelony, ale to už je o něčem jinom. To je trochu jiný případ, on není přímo jako majitel toho klubu. Já vím, mý. ale, jako, ale zodpověda za to všetko. Jo. Uh, to je můj. Uh, Tonali si splnil sen a bude hrát za AC Milano. Novou posilou talianského futbalového klubu AC Milano sa stal Sandro Tonali, ktorého získali Rossoneri na hostování zo, zo, zostupujúcej breštie. V zmluve je zahrnutá aj opce na trvalý prestup po skončení hostování. 20-ročný Tonali patrí k vychádzajúcim hvězdám talianského futbalu. Jeho snom bylo vždy oblieci dres AC, za ktorý 13 rokov hrál jeho idol Gennaro Gattuso. Som trošku prekvapený, že jeho idol nie je práve ale Hmm. Okay. Od bývalého reprezentačného stredopadera si vypýtal aj povolanie, aby v Miláne mohl hrať s číslom 8, ktoré súčasný kauč Neapola nosieval. Donali ho však média na Apeninskom polostrove porovnávajú skôr s technickejším Andreom Pirlom. AC Milano odštartuje nový ročník série A 21. septembra pardon, duelom s Boloňou. dokonalý přestup pro AC. Myslím, že už jsme to v nějakém podcastu i řešili. Nevím, jestli to bylo minulý rozkecánu nebo nějaký týmový podcast, ale ze strany AC dokonalý obchod. Uh, myslím, že tam je 10 mega na hostování, 10 mega obce plus 10 mega nějaký bonusy potom. Což je za mladého kluka krása. Za mě jako... Já osobně bych si v jeho případě v žádném případě nevybral AC, za mě <laughs> mohl jít do Juventusu a hrát tam v základu, protože je to Itál, je to kreativní technický fotbalista, který ho právě um, Juventus potřebuje, takže za mě dost podivný rozhodnutí, ale asi tam velkou, velkou roli zahrálo, že je fanouškem toho AC, protože to je asi jediný, z čeho si dokážu vyvodit, že kvůli tomu tam šel do toho AC, jinak mi to nedává vůbec žádný smysl. Mm, na druhou stranu já jsem pri AC taky teraz trošku v očakávání, protože mm. je to jeden z nejlepších klubov po reštarte ligy. Ako myslím, nelen v talianské ligi, ale i celkovo prostě. Po reštarte byli brutální mm. a já ja už chcem věřit, že toto je ten moment, kdy se to celé zlomí a ta ročná tragédia prostě skončí. Mm. Tak doufám a verím v to, že prostě ten Tonali bude nějakým symbolom alebo nejakou takou ikonou toho novodobého AC -čka, a že prostě sa už konečne tento tým jako naštartuje pretože je to Talian je mladý ešte kluk a on prostě môže byť tým na ktorom sa to celé nejako postaví a s týmto hráčom to reálne sa bude posúvať ďalej a ďalej a ďalej a keď má rád tento AC tak verím že v tom klube Zostane možno i o nějaký rok, dva dlouhé v případě, kdyby se AC možno ještě až tak nedarilo. Hmm. Uvidíme, a... já bych taky rád bych si to přál, ale uvidíme. Čas ukáže, jestli, jestli AC jde nebo nejde správným směrem. Byl, byl by Ale i zajímavý podcast to s nějakým fanouškem AC Milan, takže pokud jako nějaký fanouška AC tady máme, určitě určitě se ná, ať se nám ozve a mají tam teďka zajímavý, jako zajímavý jména, takže myslím si, že určitě určitě bychom uvítali jsme to rádi a pobavili bychom se určitě i o AC, -čku, konkrétně s fanouškem. Jo, hlavně ta pokoronová, prostě to pokoronové období je v AC velmi zajímavé, s velmi atraktivním fotbalem pověmná, na, nepovím, že na nějakém evropském meritku, ale povím na, Posledních 10 rokov AC hraje teraz aktuálne AC fakt najkrajší futbal. <laughs> akože, mm -hmm. hovoriť, že svetovej úrovne, ale, ale chápete prostě. <laughs> Nie to taká tragédia, ako zvykla byť. Proste teraz natrvalo podpisali Rebiča. Je tam stále ten Zlatan, ktorý tomu dáva nejakú celou... nejakú tu. Tů... Prostě je to Zlatan, Víte, čo rozprávam. Teraz prišiel Tonali. Ešte príde ten pravý bek ktorý by teoreticky mohl být fakt někdo zaujímavý. A, podčoval, a ten tým je jako fakt jako pravýho beka. Kámo nutně. Já jsem ja robil video na svůj na osobní kanál, no. A tam bylo a tam bylo a prostě každý jeden z těch 5 měn je prostě 5krát jako Calabria a Conti. To okay, je prostě okay. Calabria a Conti, to je to je nějako to nejsou beci, kterými reálně můžeš atakovat tomu třetí město v talianské hmm, hmm. Jako to je právě to, že já AC vůbec nesledu a máme pořád zafixovaný Calabriu s jako to v vekino. Ale je pravda, hmm. že já jsem AC prostě už neviděl hodně hodně dlouho, pokud nehráli třeba s Juventusem nebo s Interem. Conti a Calabria to je prostě... Toho Contiho střelit, on reálně přicházel za vyše 20 milionů z Atalanty a hmm. prostě nic nepredvědl, mal tam ještě zranění a... Kalabria je odchovanec, tak povie si, OK, tak konty ho strelím, Calabriu si nechám, je to odchovanec, mm -hmm. ale tam prostě musí nutně prísť pravý bek. Stred podľa Benasser, Benasser Tonali, to už také, že celkom OK. Otázka, čo s tými krídlami ešte, respektíve, ako bude hrať Pioli. Či 4-2-3-1 mm. s Hakanom na desiatke, ktorý konečne po... Koľko je Hakan 20? 3-4 roky určitě? No, už tam bude nejaký ten rok, no. No a konečně začal hrať na desiatke a nie na levém křídle. Velká věc. Velká. Pro AC, fakt jakože velké pokroky se tam dejú. A ten pravý berg ještě a někdo šikovný možno na to krídlo ještě jedno. A mohlo by to být trošičku opek lepší. Já ja říkám, že AC bude v top trojke, to asi ne. Ale mm -hmm. ten čtvrtý flag teoreticky s Neapolom by mohli superiť, sice je tam ještě Lazio, na to som aj zabudol, ale teoreticky možno nějaký tlak na to čtvrté miesto by AC mohlo už vytvárať a to by mohlo byť už celkom ok. Uvidíme, určite by to bylo pozitivní. Další téma, no. co tu máme, Alexis Sanchez. Chtěl Manchester United opustit už po prvním tréninku. Hmm, uh. -huh. Na Old Trafford dorazil v lednu 2018 výměnou za Henrika Mikitariana, který zamířil opačným směrem do Arsenálu. V klubu vydržel jen rok a půl a poté odešel na hostování do Interu Milán. Uh, to je myšleno, že na hostování odešel Alexis. Za Manchester United odehrál 45 zápasů, během nichž vstřelil pouze 5 gólů. Teď se čilský reprezentant Alexis Sanchez o svém angažmá u Red Devils rozpovídal poněkud více. Přijel jsem příležitostí do United. Bylo to lákavé a bylo to pro mě dobré. Tento klub se mi moc líbil, už když jsem byl malý klub. O, už když jsem byl malý kluk. Nakonec jsem podepsal, ale neptal jsem se na informace o klubu a o tom, co se děje uvnitř. Někdy jsou věci, které se neuvědomíte, dokud je neprožijete. Pamatuju si na svůj první trénink, na kterém jsem si uvědomil spoustu věcí. Po tréninku jsem se vrátil domů a mluvil se svou rodinou. Ptal jsem se svých agentů, zda nemůžu roztrhat smlouvu a vrátit se zpátky do arzenálu. Smáli se mi. Řekl jsem jim, že je tady něco, co mi nesedí a co nevypadá dobře. Ale kontrakt už jsem podepsal, tak jsem musel zůstat. Po úvodních měsících jsem měl stále stejný pocit. Nebyli jsme v té době jednotný tým. Říkám vám své zkušenosti. Novináři občas něco řekli nebo napsali, aniž by znali fakta. Bolelo to. Vůbec netušili, co se děje uvnitř klubu. Říkali, že je to moje chyba, ale někdy u hráče závisí na prostředí na rodině, která se kolem něj vytvoří. Myslím si, že jsme v té době rozhodně žádnou rodinou nebyli. A to všechno se promítlo i na hřišti. Bylo jasné, že se musí najít viník a tím jsem byl já. Vzpomínám si na zápas proti Vezhemu, když jsem nebyl vybrán do týmu. To se mi nikdy předtím nestalo. Opravdu mi to vadilo. Hodně se toho změnilo. Ten den jsem si řekl, že není možné během pěti měsíců přejít z jednoho nejlepších hráčů Premier League k tomuto. Vadilo mi to, ale hned druhý den jsem absolvoval dvoufázový trénink. Ve své práci po sobě vyžadují vždy to nejlepší. Jsem, jsem, na to zvyklý, opravdu fotbal miluju. Já musím říct jednu věc. Alexisovi se nedá upřít snaha. A to i když byl v United, tak nikdy bych si na Alexise nedovolil říct, že se dostatečně nesnažil, a že dostatečně nemakal a to ať už při zápasech, nebo i při videích, který právě dával z tréninku dvoufázové věci, makal na sobě a tak dále. I naprosto souhlasím s jeho poslední větou v tomhle celém odstavci, kde říká opravdu miluju fotbal. Naprosto mu to věřím, na rozdíl třeba od Ezila, Bejla a dalších jedinců. Tak Alexisovi to opravdu věřím, podle mě miluje fotbal, žije proto a nikdy bych ho nevinil za to, že by se dostatečně nesnažil ale na druhou stranu nemůžu souhlasit ani s tím, co on tady vlastně řekl, že s tím, že nebyl vybrán do týmu, že za z pěti měsíců byl nejlepší hráč Premier League a potom, nebo jeden z nejlepších v Premier League a potom vlastně se nedostal ani do nominace. Je potřeba říct, že Alexis měl tragický půl rok už v Arsenálu. Ta sezóna, kterou, Alexis měl v tak to byla fakt jako z jeho pohledu absolutní tragédie, kdy tam se celou dobu jenom zhádal s hráčem a pořád nejako pořvával, mával rukama a už bylo vědět, že ho ani Farználu spoluhráči spolu hráči nechtějí, nebo minimálně na hřiště to tak vypadalo. A potom přišel jako do United, záleží jaký to tam bylo, já věřím tomu, že ta, že ta atmosféra a tak dále tam nebyla ideální, protože kdyby byla tak... No, tam, jsem by som tě, no. tam, by som tě, no. by zastavil, tam jakože... Já ja určitě dávám za pravdu, že ta atmosféra prostě, že ta že atmosféra nebyla dobrá. To je něco, co se vlastně rozprávalo, keď Solšer přišel vlastně do United a myslím, že to i on někdy vytiahol v nějakom v rozhovore, že rozprával tam, že atmosféra v klube nevím, či je, alebo byla zlá, že prostě ty vzťahy jsou narušené a že nejsme jako tým, mm -hmm. že to sočerovi dávam, akože pardon, sam čestovi dávam za pravdu, mm -hmm. že určite prostě ta atmosféra v klube nebyla dobrá a že tie rozbroje tam boli. Večera, teraz nevím, kedy prichádzal Alexis, ale spomeňte si len jo, Leden, ale spomeňte si na tu leden 2018-19, 18-17. Spomeňte 18, si na 17 nebo 18, nechci se mistit. Spomeňte si na konflikt Pogba-Muriño na tréninku. Nevím, či to bolo už s Alexisom v týme, alebo tam ešte Alexis mm. nebyl. Belong. Ale len si, na to, Lenci na to spomente. A na také tie ďalšie veci, ako sa Pogba uh, s Lingardom naťahoval na tréningu, to je zachytili raz média. A nechcem teraz všetko hádzať na, tu, na toho Pogbu, ale prostě vieme, že na něho sa média často zameriavali. A fakt tá atmosféra v klube Tony Martial. Veď Tony Martial, keby reálne, keby ostal Mourinho, Tony Martial v klube určite nie a nepodpíše novú zmluvu. Jednoznačně. A a to sú také ty konflikty, ktoré tam mohli byť s tým Mourinhom medzi hráčmi prostě a určite tam ta atmosféra nebola tak pozitívna, ako je teraz. Čiže to asi dám za pravdu je, keď som v kabině United samozrejme nebol, ale dám mu to za pravdu, čo vlastne vyplývalo z tých rozhovorov so a a z toho správania tých hráčov. A, ale ja som sa pousmial. Uh, nakonec nakoniec som podpísal, ale nepýtal som sa na informácie o klubu a o tom, čo sa deje uvnitř. Akože, toto mi tak nedává trošku zmysel, ako čo chcel počuť, veď že United je na tom úplně biedne, keď tam přicházel. prostě. a nevím, čo akože očakával, že čo mu povedia, že vieš čo, je to tu úplně na piču, ale pojď ku nám. Reálně, hmm. ako, ako, reálne, ako čo, čo chcel o tom klube počuť, že aká je situace vo vnútri? Ako, reálne ten klub ho chcel a čo, a čo mu mali povedať? jako když jdeš do nové práce. No, takhle, takhle, já ti, do toho skočím. Ono to nebylo podle mě informace toho, že zajde za Woodwardem nebo a, a zeptá se, jak je to na tréninku, ale spíš možná, že ty hráči mezi sebou jsou často kamarádi, i když jsou z jiných klubů. Jo, já tomu chápu. Tak možná tím ale... způsobem, že se zeptá některého z hráčů v United, nebo že se zeptá, dejme tomu, nějakého svého spoluhráče, Teďka mě nenapadá, s kým hrál jako Farznalo, ale víš, že Farznalo mohl být nějaký Španěl v tu, do, v tu, dobu, takže se mohl znát s Matou a s Decheou, který, který mu mohli říct nějaké informace, takže myslím si asi s tímhle, tímhle stylem, že se nikoho nezeptal na nic takového, nebo že já tím nepřemýšlel, co se, což je za mě první bullshit, kurva, když ty, ty fotbalisté, někteří jsou úplně retardi. Prostě přece, když chceš někam jít, tak si zjistíš všechny informace a pak nestěžuješ si po jednom tréninku. Jako podle mě ta atmosféra v klubu už to musí říct si že je zlá, už no, tam i okay. prostě a jednak se jako týmu ani nedarí, tak mm. prostě když se taky nedarí, tak asi nevím, mm, nebude ta atmosféra dobrá. Mm. A druhá věc je, že OK, že nějaké ty vzťahy a tak, to, že nějak se to preplieta, hej, že to nevím, koho se to mohlo dostat až k němu. Na druhou mm. stranu, podle mě, futbalisti, neviem, sú ľudia, ktorí prostě na svoju prácu budú neustále nejako pičovať a tak, hmm. ale čo ja viem, prostě povieš niekomu, že je tu úplne akože zlé, že prostě, vieš čo, nechoď tu, lebo je tu zlý kolektív, alebo nevím, to, je, to mi príde také No, taky, nevím. A, a důležitá nevím věc... si jako představit, že ako akou informáciu a od koho chcel. Ako, Čakal to od Woodwarda, že mu povie, že ano, je tu zlé, ale poď ku nám, alebo neviem, akože čo čakal. Ja by som nepovedal prostě, že někomu, že nechoď tu, lebo je tu zlé. Rovnako ako ja nikdy, keď som niekomu, akože dával prácu, som nepovedal, že je tu úplně pecka, lebo prostě, nikde to není úplne pecka. Hmm. Stále všetko stále nějaký plus minus, ale vždycky povím, poviem, že ano, skúsi to, uvidíš, a ako to bude, vieš. A čo je. mu prostě povieš? Prostě on tam mohl hriz, reálně mohl být nějakým takým tím tmelom kabiny, alebo možno vieš, někomu sa niekde páči s niekým vychádza, ale potom príde niekto a on ním nevychádza. Yep. A prostě jsou tam reálne 30 v kabíne, tak jasné, že nebude každý s každým vychádzať, ale prostě mm. spýtaš sa Matu, on ti povie, no to tu v pohodě, prostě však mata vychádza s každým. Potom mm. príde Pogba a povědí ti, že polka mustva jsou leniví alebo ja neviem, prostě že to nevychádza, chápeš, alebo že s nimi nevychádza. Mm. A to je normálna vec prostě, čiže ja neviem, ako neviem, nevím, akou, akou informáciu on chcel dostať, protože podle mě opýtal by sa šiestich a šěstí šiesti by mu povedali reálně možno něco jiné. Někdo by mu nechcel povedať, někdo by mu nechcel povedať pravdu, někdo by hmm. mu pravdu povedal ale zo svojho pohľadu, někdo by mu tu pravdu utajil. prostě ne, vážně nevím, čo, jakože... jo. čo a, chcela od koho. A další důležitá věc, uh, atmosféra je jedna věc, ale nic uh, ne, nebo takhle. Nic nemění fakt, že on byl za rok a půl nejhorší hráč Manchester United, minimálně, a to budu ještě hodně hodnej, minimálně za ten rok a půl, za tu éru, kdy on byl v United, tak nikdo nebyl horší než on, ale že vůbec nikdo. Jakože... Zhledem na cenovku a očekávání souhlasím, ale pro mě tam najdu i větší tragédii. Hmm ale keď vezmeš ty očekávání a cenou plat určitě ano kámo, no jako jo ale na druhou stranu i bez očekávání za mě toho Sanchez převedl určitě mý než Obertan a to Obertan je hodnocený jako nejhorší snad nákup v historii United nebo jeden z nejhorších myslíš, že nevolkámo, kámo to už jen tak trošku na to pozeraš kámo, ty vole, já bych ti kámo, víš, Obertan takhle, já bych ti, víš Be, co bébé, já... prostě víš, bébé. kámo, kámo Bebe já bych, víš co, vrátil bych ne. to do těch zápasů, kdy Alexis hrál a měl každý míč a on ze tří přihrávek dvě zkazil. Z pěti průniků, kdy se pokusil někoho obejít, čtyřikrát ztratil míč. A nevytvořil se ten míč vůbec, ale vůbec, vůbec nic. A takových zápasů bylo sakra, sakra hodně. A pokud si to nějakým způsobem zprůměruješ, samozřejmě Bebe nebo Obertan toho odehráli mnohem míň, ale když si to zprůměruješ, kolik toho v průměru na 90 minut udělal Alexis pozitivního, kolik negativního, tak já nevěřím tomu. Dobře, budu hodný, nebudu ho srovnávat s Obertanem a Bebem, ale pokud ho budu srovnávat ten rok, rok a půl, kdy byl v United, tak ne nenajdu jediného hráče, který hrál hůř než on. Minimálně v ofenzivní části, protože těžko ho můžeš srovnávat uh, s levým Bekem. Ale nevěřím tomu, že v ofenzivě byl jediný hráč, který by hrál hůř než Alexis, a za mě bylo spoustu, spoustu zápasů, ve kterých byl fakt suverénně, ale suverénně nejhorší. A až jsem se jako divil, kolik toho může skazit. A já jsem věděl, že on takhle. Alexis vždycky hodně kazil. To není žádná novinka. Oni v Arználu, když byl jeden z nejlepších hráčů v Premier League a společně s Hazardem to nesmyslně drtili a vždycky oni dva se přetahovali, nebo jednu chvíli se oni dva přetahovali o toho hráče, že kdo byl nejlepší nebo o ten primát nejlepšího hráče v Premier League tak Alexis i v tu dobu hodně kazil. Ale bylo to o tom, že jemu vždycky během toho zápasu vyšly tři průnikové přihrávky, dal gól a připravil asistenci a tak dále. Ale v United to bylo tak, že on zůstal mu jenom to kazení, ale nepřidával ty finální přihrávky. No to nebylo o tom, že neměl asistence, ale on ani reálně nevytvářel šance. Takže to. To jako pro mě, to pro mě bylo jako úplně neakceptovatelný a fakt hrál jako, jako extrémně, extrémně tragicky no, na křídlo, nebo je, jaký máš ty pohled na, na ten, na tu jeho Ako byla to tragédia, ale mě stále vrta v hlavě ten Obertan a já už jsem si ho dokonca aj otvoril okay. <laughs> a on reálně hral v jednom z nejlepších United jaké byly reálně tam bylo 90. 10 mm -hmm. 10-11 10-11 je vlastně finále ligy majstrov no. 90 je ještě ta era Ronalda ne? Je to vlastně ta Ronaldovská éra, protože mm -hmm. vlastně Obertan prichádzal jako náhrada za, za Ronalda, trochu okay. tak prestrelím. Ne, tam byl vlastně představený Valencia, Obertan a Michael Owen, myslím. No, myslím, že jo. Tak sa mi zdá, že na jedné fotke všetci traja. A reálně on to odohral brutálně málo, ale kámo, Obertan bol horší. To byl prostě atlet. si ta aspoň snažil nějakou, něco futbalové v sebe měl? Neměl. Jako reálně za ty výkony, který převedl v United, tak tam to nemělo s fotbalovostí nic společného. Protože ano, pokud srovnáme Alexis a Obertana, tak je nemůžem srovnávat. Ale pokud si srovnáme čistě da. za ty to výkony, výkony v United, tak jako za mě Alexis byl tak jako úplně šílený. Kámo, tyť... no, počkej, já si, já si rozkliknu s vámi toho Obertana. Ale Alexis byl reálně nejhorší hráč v nejhorším United. Jo, a prostě Obertan byl nejhorší hráč v jednom z nejlepších United. <laughs> to... Hmm. Jako ty statistiky, on tady, jako on nemá tragický, ale zase neodehrál prostě ani polovinu toho, co Sanchez. A, a reálně... no, lebo, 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 prostě ta konkurence byla trošičku jiná. Prostě i aj ta cenovka a očekávání na Obertana byly trošičku nižší. Sanchez hrál hmm. už jeden čas kvůli tomu, že prostě hrál. A na druhou stranu, OK, posadíš Obertana, ale mal si tam aspoň nějakou kvalitnou náhradu ještě v té době. Yes, yes, yes. Uh, hele, tak to asi, asi OK. Obertán. No, ah, <laughs> OK, tak Bebe. OK, BB. tak Bebe je úplně, úplně jako mimo. Ale ale Bebe <laughs> přišel jako fakt jako za nic, víš, jako, že to je Kámo, Bebe přišel za 8 milionů. Bebe stál 8 milionů neznámý futbalista. Byl to talent. No, o kterém nikto nic nevěděl, ale prostě jen ho tam nějak pretáčili. kámo, Ka víš co? Já ti dám srovnání, jo? Sezóna 17-18. Jesse Lingard, který ho nemusíte mít rádi, ale měl <laughs> reálně, měl 13 gólů, 7 asistencí. Sezóna 17-18. Alexis Sanchez, 3 góly, 5 asistencí. Kámo, ale to byla ta jedna nejlepší sezóna Lingarda, který měl takovou sériu desiatich zápasů, brutálně. A potom už stíle. mě ukázal pět roků, neukázal nic o tom. Ale, ale dobře, ale i ten další rok, dobře, řekneš dobře, tak i ten další rok měl čtyři góly, Alexis měl jeden. Takže reálně dobře, chápu. I, kdy, i kdybys řekl: Vybral jsem zrovna tu nejlepší sezónu Lingarda, protože zrovna to bylo v tu dobu, kdy přišel Alexis. Ale my se podíváme na ten další rok. Kdy už teda Lingard měl být jakože horší a má stejně, oh, počkej, no má dokonce i víc asistencí, nejenom gólů, má víc asistencí, má o jednu asistenci víc a čtyři góly, tři asistence, Alexis, nebo čtyři góly, čtyři asistence, Alexis, jeden gól, tři asistence, Deci. A, to, a tohle je realita, dva roky, dva roky byl Jesse Lingard, byl dva roky v kuse, v řadě, lepší než Alexis Sanchez. A kámo, neříkej mi, že na to můžeš najít cokoliv pozitivního. To je Lingard. A já, je na lingard. to, ja, ja, to, ja, to já, uh, to, prostě, na to nic pozitivního, já jen bráním obě prostě status nahoršího fotbalistu United spolu s Bebem. Kámo, do, Možná, dobře, dobře, hele, ještě řeknu, OK, a i, i, tak jako hodně, hodně, hodně přimouřím obě oči, protože ono se zapomíná na ty výkony Alexise, kvůli tomu, že se furt, furt máš v hlavě tak trošku, nebo lidi mají v hlavě tak trošku ty výkony z Arználu, kdy on byl brutální, on byl famózní, ale on reálně v když se podíváš, kamo, víš co, já tě jenom je donutím, Podívat se zpětně na zápasy Alexise v United, na prvních pět zápasů, Já jsem, kámo, já jsem píči, jich, viděl, jich viděl, já ale, jsem jich viděl. Ale zpětně. Já jsem jich viděl, já jsem viděl, ale to si právě, to si neuvědomuješ, kámo. To já bych chtěl, ty vole, jestli normálně někde na YouTube jsou sestřihy Alexise, kámo, v prvních deseti zápasech. A sestříhat tam, kámo, bych tam chtěl fakt sestříhat všechny posraný přihrávky a všechny, všechny špatný souboje jen na jednoho. Kámo, to byla kompilace na dvě hodiny. To <laughs> víš, to na prvý, měl měl zápas zápas, na prvý zápas Sanchez to bylo jako No a to jakože hele, ještě když přimouřím obě ty oči, tak OK. Obě tam s Bebem byly horší. Jo, určitě ano. OK. Určitě Říkám to s těžkým srdcem, ale OK. Ale poměrce na výkon, tam už není o Tam <laughs> jo, je tak jednoznačně a... Alex suverénně ale prostě... nejhorší tak to asi sa budeme bavit o jednom z nejhorších, respektíve najhoršom futbalistům v United. Očekávání, cena, plat, a i všetko tam, jakože není o čem, ale vyslovený status toho úplně největšího tragédamu dát nemůžem. Já ustoupím, ale velice nerad. <laughs> <laughs> velice, velice nerad, protože jako já jsem byl hotový kámo, z něho to... to a to může říkat, víš, rodina, nerodina, toto, netoto... Ale prostě ne, nemůžeš být dva roky v kuse horší jak lingard kámo. Jak lingard. To je prostě. Vem si, že v té sezóně, že v té první sezóně měl Alexis aspoň, když to zní tragicky, tak dal aspoň tři góly. Jo, Ale v té tam v té dal jeden a můj jeden gól za 20 zápasů v League a tři asistence. To, to je jako okay. šílený. To je jako Lingard, to proti němu bůh a ty vždycky říkáš, jo, Jesse, vole, toto, toto, to. a říkám, Jesse, vole, ty ji zničí všechny. Jo, <laughs> no, prostě. Lindsay. i letos, vole, Lingard má letos prostě čtyři góly. <laughs> čtyři góly má zase Lingard, víš co. To, i to Alexis, vole, to je, to Alexis neměl nikdy United. Takže i letos by, by jich dal víc. No to je jedno, ustoupíme od toho, ale prostě nemůžete tři roky, ne dva roky, ne dva, ne dva, ale tři roky v kuse tě nemůže bombit Lingard. To prostě on letos bude mít ty čísla lepší, Alexis, protože už, už, je v Interu, že jo? Tam... <tějí> já, že Lingard byl. lepší to ne, ne, ale kámo, toto je extrém. Já, já, hej, a kámo, a to si nedovedeš představit, jak moc, jak hrozně moc jsem chtěl Alexis se do United. Já, já na to pamätám. Maria. Já jsem miloval Alexise v Arzenálu. On byl, on byl úžasný. Já jsem, to byl, kdybych, si řekl, kdybych si řekl jednoho hráče a nemohl bych Ronalda zpátky, tak jeden hráč, který bych chtěl, fakt by to byl Alexis. On byl dokonalý. On byl, on byl, výborný, on byl famózní. Ale, ale bohužel prostě v United nejenom v United, ale ten poslední půl rok už v Arsenálu už prostě nějak vypl, ale pořád i přesto jsem ho chtěl, protože jsem si říkal hele je to půl rok v Arsenálu a prostě On se chytne, je to prostě Sanchez. Ale, ale toto bylo jako hrozný bullshit. No. Tak, hrozný bullshit byla celková ta výmena, když se na to zpět nepouzřeš. Prostě Miki za Sancheza. Toto. Asi se reálně bavíme o nejhorší výmene futbalistů. tých výměn vo futbala něje veda, mm -hmm. ale asi horšá výměna neexistuje. To ne, ale Arsenal aspoň dostal prachy, protože tam byl Mickey Plus, myslím, že 20 mega nebo něco No, a, akože aspoň, aspoň prachy, no ale na druhou stranu, keď si vezmeme, ako ich Arsenal určitě investoval, no, tak <laughs> jako schválené, si pozrali, že kdo přišel za těch, za těch 20 milionů, dajme tomu po té zime, alebo v té zime, tak tam určitě vyskočí také jméno, že prostě... Já se, já se podívám schválně. Uh, byl to leden 2018, kdy Alexis přestupoval. Jo, a přišel někdo ještě vtedy? Do Arzenalu v tom Počkej, čase? Já se, já se podívám. Uh, jenomže já teď nezistím, kdo přišel jako v lednu. Mám tady 18... Zjistiš, Zjistíš, ty, ty kteří jsou modrým, tak jsou v zime. Všichni jsou modrý. Jo, takhle jako vyznačený. Jo, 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 jo. Aha, no tak tady nikdo není, je tady jenom Denis Suárez na hostování. A Sanchez od, už odcházel? A, a přicházel mi. Počkej, počkej, počkej. Ne, počkej, sorry, tak ještě jednou. No, myslím, že to investovali více než dobře. Víš, kdo přišel? A to by super my, myslel na ironicky. Ne, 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 pan Aubakámo. Really? Mhm. Mm Pan Auba přišel v zimě, takže... Ale je potřeba... Za Sancheza? Doda... Přišel Miki a Sanchez v tom místom? No jako, jo. Oba dva jsou vyznačený modře, takže pokud platí tvoje teorie, že jsou vyznačený modře, tak jo. Hmm, počkaj. Ale je potřeba říct, že v tom lednu odešel i Volkot za 22, uh, Kokelin za 14 a Žirut za 17. Takže takže odešlo vlastně čtyři hráči, jo, takže to nebylo jako za Sancheze samozřejmě, jo. Alba, Alba stál 64. OK, tak reálně, jo, přišel přišel Alba, no, ale tak tam ten rozdíl, na, ta nákupná cena nebyla až taká, no. To ne, ale jako byli investovaní zkrátka do Auby, což je jako více nekonalý. OK, tak ospravedlňujeme se fanuši Komarzenalu. Jako ich klub investoval správně. Řekl bych až dokonale do Auby. Jo, a potom si pozřeš další rok nakupu, Sokraty za 16 milionů a je ti zle. Hmm. Či no. dobré? Ale tak jako 16... Jo, určitě najde mi horší přestupy. No určitě. Obertan. <laughs> Sanchez. <laughs> a pojďme dále, tady budeme ještě hodinu. Šik meni Česká hvězda prestupila do Leverkusenu. 5. tým minulé sezóny Německé prvej Bundesligy zaplatil za 24 ročného útočníka 26,5 milióna eur. Farmaceutom, ako sa nadáva vlastně Leverkusenu, sa bývalý hráč AS Rim a Sampdoria Janov upísal na 5 rokov. Na novom pôsobí skúštik počas útorka absolvoval zdravotné testy, večer prestup dotiahli do konca. Strelec z 9 gólov za česku repre prichádza do Leverkusenu z Lipska, v ktorom minulú sezónu hošťoval, nastúpil v 28 zápasov a strelil 10 gólov. Ale dodám, že vlastně z, lips, z Leverkusenu odešel Folland do Monaka, čiže trošku se uvolnilo místo. Špekuluje se o tom, že má odísť Bailey, či Biley, Bailey, Bailey? Bailey. Uh, ale někdo taký zvyčného jména... Odešel. odešel. Havertz, odešel Folland a špekuluje se o tom, že půjde preč Bailey a príde Tovan z Marseille ale to hmm. vlastně nikomu nezasahuje do toho leverkuzenu. Já tam tak jakože hážem infošky k tomu klubu. Ale každopádně odišel Foland, odišel Havec. Hm. si, dost silná konkurencia. Hmm. Za Čiže za mě, tam... mě je a prostě náhrada za Folanda. Útočník za útočníka, tam není moc co vymýšlet. Není to náhrada za Haverce, za Haverce musí přijít někdo jiný. Není. není, není jo, ale konec, ale všeci velmi, ale nevím, či si sledoval Haverce, že kde nastupoval a takéto věci. a on prostě bežne sa stalo, že Folland bol out a prostě Havertz nastúpil na hrote útoku, protože nikdo no, jiný nemohol. Jsme se o tom no. sme sa o tom bavili, asi to nemá, nemá cenu ďalej rozoberať. Každopádne prostě s tým Havertzom, přece len, bol by tam Havertz, ktorý by hral stále, bol by tam nejaký iný útočník, ktorý by mal možno trošičku lepšie podarený zápas a šik by už sedel. Teraz bude tam nejaký iný útočník, stále tam ten čik môže nastúpiť. Jo, podle mě Patrik jako má výbornou pozici. Hele, mě trochu mrzí, že to nebude to Lipsko, protože Lipsko má přece jenom větší ambice než Leverkusen. Na druhou stranu pořád to je klub, který bude hrát o špičku Bundesligy, takže Určitě, já mu fandím a já jsem rád, jsem rád, že a mrzí mě to, že to není to Lipsko. To, to prostě nepopřu, to tak prostě je. To mě trochu mrzí, ale ale věřím, že i Leverkusen by mohl zabojovat o tu ligu mistrů a o rok by jsme zase mohli vidět pátí ze mistrů. Je to ostup jenom k nižšie, ale prostě Leverkusen je stále skvělý, skvělý klub. Bude hrát hmm. Evropskou ligu, na rok dost možno aj ligu Majstrov, tam jim stačí preskočit Gladbach a jsou hmm. tam. <coughs> to bude, že bude jednoduchý, jako Gladbach nebude, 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 to jednoduché, že zvlášť bez Haverca, bez Volanda hmm. Na druhou stranu že by to bylo úplně nereálné. Jo. Ale tak očekávám, že přijde někdo za, za Haverca, ne? Tam jako musí tam jako někdo přijít za něj, ne? Přece. To, hmm, to nevím. Vím, že spekuluje se právě o odchodě toho Baileyho hmm. a o příchodě o, o Tovana, ale to bylo všechno také špekuláci jakože ještě to není je dotáhnuté, ale jen se o tom bavilo, ale tak určitě tam někdo přijde, A neverím tomu, že prostě 90 alebo 80 milionů za haverca nechají len tak, len tak plávat. Prostě. A, a ten Folland ke... odešel za prachy nebo? Za prachy, ale nějakých 15. No jasný no. Reálně šik je investice za 10 milionů, kdy počítáme Follanda a stále ti ostávají nějakých 70 milionů, které mají za OK, hmm. a všetky prachy, určitě si něco nechají, ale stále tam ostává nějaký nákup 30 milionového futbalistu. Je to tak. A poslední téma, kterou tu máme, tak je Salah. A Leeds má výborný tým, odehrál velký zápas. Leeds vrazil po 16 letech do Premier League jako uragán a nevýdaným způsobem zatápil fotbalistům mistrovského Liverpoolu. Ti nakonec především díky dvěma penaltám zvítězili ve strhující přestřelce 4-3 a přeci jen urvali očekávané tři body. Hlavním hrdinou úřadujících anglických šampionů se stal egyptský snajper Mohamed Salah, který do sítě nováčka nasázel hat když proměnil oba pokutové kopy a ještě po standardní situaci dostal v pokutovém území se k odraženému míči, přičemž pálil nekompromisně pod dřevno. Teďka přichází jo, přímá řeč Salaha. Bez fanoušků je to velmi obtížné, zvlášť na Anfieldu. To všichni víme. Ale je to pro nás dobrý start. Těžký soupeř, presovali jak to jen šlo, intenzita byla obrovská. Byl to skvělý zápas. Nemuseli jsme obdržet tři branky, ale to je prostě fotbal. Museli jsme reagovat a to se povedlo výtečně. Odvedli jsme dobrou práci. Musím uznat, že mají výborné mužstvo. Odehráli velký zápas, nejsou tu žádní fanoušci, ale oni hráli, bojovali, vstřelili proti nám tři branky a to je hodně. Chvál svěřence Marcela Bielsi, první fotbalista v historii Liverpoolu v Premier League, který dal v úvodním kole hattrick, neboli Mohamed Salah. Za výsledek jsem hodně rád, musíme se soustředit na zlepšování a snažit se nedostávat v dalších zápasech tolik branek. Výkon Lícu jsem viděl v záznamu a Famózní. fantazie, hrozně moc se na ně těším. Byl je ten typ trenéra, na kterého já se extrémním způsobem těším, a určitě už ten první zápas i potvrdil to, co jsme tak nějak od líce očekávali, že to bude velice, velice zajímavý. Přestože měli nejlepší, pokud se nepletu, měli nejlepší defenzívu v druhé lize minulý rok, tak já si letos hmm, myslím, že, že jo. takovýhle přestřelky budou ze strany líců častější v Premier League a že oni směrem dopředu díky tomu pressingu a díky tomu, jakým stylem hrajou, tak by to mohlo být fakt uragán, jak píše Kapča. Jo, jako, určitě ano, ale na druhou stranu, boli tu už kluby, které se snažili hrát jako ofenzivně, možno sice nemali takovou kvalitu, jako má, jako má líc, ale doplatili na to. Hmm, ale víš, co ty kluby neměli? No. Bielsu. Jo, jakože ako, určitě vrátím ani tu kvalitu celkovo, prostě toho kadru, kádru, je, myslím u Lícu celkom fajn, ale No, počkej. taky, počkej, taky ono, to... Ono kvalita u víš, ty, hra, ty hráči, kteří teďka jsou v Lícu považovaní za kvalitní, tak dva roky zpátky nikoho nezajímali. To jako ze spoust, spoustu těch hráčů vytvořil jako by Bielsa. To je jo, jako ako taky potřeba Jo, jakože určitě ano, ale prostě mají kvalitu ale prostě určitě vyšlo jako některé týmy, například tu si na, už jsme to raz vytiahli ten weekend pod Roberto Martinezom, tie se snažili tak ofenzívne a prostě mm. zostupili, protože ty menšie kluby to na nich nějak vedeli, oni nemali až takou kvalitu, že se snažili hrát otevřenou partii i s Fergusonovým United, alebo je to jedno s kým snažili sa, ale prostě reálně nedokázali ich porazit. byl to sympatický výkon, reálně možno hráli pěkný fotbal a dominovali, dajme tomu proti nějakému, já ja nevím, Blackburnu alebo komu, s kým tam hráli, ale reálně ten Blackburn dal jeden gól a ta kvalita na straně toho Vigenu alebo je to jedno toho menšího klubu tam už nebola na to. možná nejaká individuálna kvalita, aby ten zápas dokázali akože nejako individuálne rozhodnúť. A to môže být aj v prípad Lícu. Ja dúfam, že nie, ale to, že budú hrať atraktívny futbal je jedna vec, tešíme se na to. To, že dali tri góly Liverpoolu je také skvelé ale nemusí to hned znamenat, že proste ten výsledok Lícu bude zodpovedať tomu, aký futbal predvádzajú, protože to by bárny už nebolo v Premier League 3 roky. To souhlasím. A prostě reálně jsou v prvé desiatke. Čiže Líc môže predvádzať fakt krásný futbal, ale prostě s tými menšími tým, na ty tý menšie týmy to možno úplně nemusí platiť, respektive ta individuálna kvalita tých hráčov, Nebude taká, že prostě budeme prehrávat a že chytí, prostě je rozdíl, keď chytí loptu Mane v Liverpoolu, alebo Salah, alebo keď ju chytí Harrison v Líci. Jako no, si upřímně. To určitě. že Čiže... těším se na to, ale uvidíme. Já jsem naprosto přesvědčený, že Leeds zůstane v Premier League a nesestoupí. Naprosto, jakože. Já v to doufám, já v to doufám a verím tomu, že by to nemalo nějaký. Mm, já o tom taky vůbec nepochybuju, ale vůbec, vůbec, vůbec. Jakože já jsem tak přesvědčený o práci BLC, že vůbec nepře, nedoveru si představit, že by Leeds jako se z Premier League. Stát se může všechno, jo. Ale já tomu fakt jako, jako vůbec nedávám. To je fakt věc, o kterou bych se klidně i vsadil akorát bychom sme s ty sásky měli začít psát mm, Já se vsadit nechcem já len se jako tak zamýšlím, že bylo už fakt takých pokusů více s pekným futbalom a nevyšlo to mm -hmm. potom tu ten druhý extrém toho Barnley a například nezabudajme na to, je rozdíl keď vyhráváš celý čas prostě v Championship a zrazu mm -hmm. prehráš 4-5 úvodných zápasov v Premier League, jo. A ty už ztratíš nějaký ten feeling tej neporazitelnosti. Tí, tí, hráči prostě vedia, že uh, ideme do Premier League hrať vyššiu ligu, ale prostě hmm. aj tak boli zvyknutí vyhrávať. A ja. to je další taký faktor, ktorý môže. Já ja nevrám, že určite zapůsobí a že prostě určitě sa lícu dariť nebude. Ja len tak se snažím jako špekulovať. A aj keď som prostě rozprával s tým chlapcom z toho Norviču, uh, tak on mi akože brutálne chválil líc. prostě povedal, že podle něho budú určitě v prvé desiatke, pretože sme si pozerali takú předpověď nějakého experta zo Sky, on tam dal předpověď hmm. a právě myslím, že Leeds dal brutálně nízko, alebo teraz. myslím, že Leeds dal brutálně nízko a Aston Villa vysoko, alebo nějako takto to urobil, okay. my jsme se na tým jakože zasměli a on povedal, že podľa neho Leeds bude v prvé desiatke. ale to už je jako také, že dost odvážné tvrdení. To je hodně odvážný, ale věřím, že je větší šance, že budou v první desítce, než že se stoupí pro Leeds. Jo. Jo, já, jako, já ja ja fakt potom, mám jako, hodně, velký očekávání, hodně velký. Já, ja, ja, ja těž, ale vravím, že nemusí to jako dopadnout úplně, úplně skvělo. Mm -hmm, souhlasím, to, to, je pravda. Jo, ale recenzie jako na ten Leeds byly, fakt vynikající. Je to tak, jak říkáš, kluku. Máme vše? Jo. Ty vole, máme asi nejdelší rozkecáno v historii, ne? Hmm. Nikdy jsme neprekonali dve hodiny na Prekonali sme. Fak? Mně sa zdá, že ano. Aby to nebylo jak s tím obertanem. <laughs> no a každopádne, kto si to dopočíval do konca, tak budeme písať na komunitní stránku, které zápasy budeme streamovať. Budeme to klasicky robiť, ako jsme to robili počas Ligy majstrov. A nechcem sľubovať piatok, Bayern Schalke, lebo niečo mi ešte do toho neosobne môže vojsť. V sobotu vieme garantovať určite, tam budeme streamovať prvý zápas United. Mm -hmm. Tak? Jo, jo, sobotu a, určitě. A v nedelu je tiež otázka kvůli Luky, lebo on jde do mostu, ale tam mm. se nám to možno podarí vyriešiť. Tam hraje, myslím, Chelsea Liverpool. Chelsea Liverpool, a to bych hodně chtěl streamovat, tak možná, že vyrazím nějak ráno, budu to streamovat, tu se kdy v pokoji, no. Uvidíme, uvidíme. Nechci slibovat, ale pokusím se udělat všechno, co bude možný i nemožný. Budeme písať na komunitní stránku určitě. Každopádně zatím věme, věme garantovat určitě zápas United v sobotu a ty zvyšné. Nechceme slibovat něco, co možno se nám nepodarí splnit. Každopádně potom uh, myslím si, že další tý už aj v pondělok se něco hraje. Myslím si, že tam aj jsou nějaké zápasy španělské ligy, italianská liga začíná ještě si to musíme pozrieť každopádně v sobotu United určitě a když natrafíme na něco zaujímavé, tak hodíme určitě i další stream s tím, že zajtra bychom měli ten arzenál natáčať. Takže, tak. yes, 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 hele by the way, jedna věc, jak jsme se bavili o tom rozkecánu jsme překonali dvě hodiny, tak máme překonali jsme, je to měsíc zpátky a víš, jaký je název toho podcastu ten podcast no. má dvě hodiny a jednu minutu a víš, jaký je název toho podcastu? Bo... Je to rozkecáno? Je to roz... Takhle, je to rozkecáno, ano, je to rozkecáno. Já jsem hledal jenom rozkecáno. Jako. Samozřejmě v podcastech v jiných už jsme dvě hodiny několikrát překonali, já jsem neviděl, že i v, pod... v rozkecánu a jednou jo. A nehledej to teda, aby... ale napovím ti, že je to jedno z témat, který jsme řešili tenhle, tenhle stream, nebo tenhle, tohle rozkecáno. Ty co jsme řešili, to to rozkecáno, o toho Sanchez no. A... no, taky, byl to jeden z těch, co jsme řešili, no. Takže něco o arzenále? Ne, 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 nevím, Typni si. Možná už si to řekl. Pojem toho, že to Alba či by mal ostať v Arzenale? A ne, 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 byl to Sančes, pan Alexis. Out? Alexis Out Sanchez Sančes přestoupil do Interu. Rozkecáno. A... A... A, a nápis? nebo úvodka Ronaldo do Valencie. To, co sme tam... <laughs> jo, on rozprával, že uh, keď bol vlastne menší, respektíve keď už bol v United, že tam bol nejaký tie média, ah, že jo, jo, už s tým rúným a hmm. také tie, tě, tieto tě, veci a že mal ponuku z Valencie. Ako yes. podľa yes, mňa to bylo yes, bol yes, bullshit, yes, yes. že by Fregasom by ho v živote nepustil. Ale asi tam nejaká tá ta snaha tej Valencie bola. Okay. Jo, jo, jo. Okay, okay, okay. Dobrý, hele, tak pro dnešek všechno, o víkendu se vidíme při nějakém streamu a jednom dvou troch jednom dvou troch a pravděpodobně asi v pondělí dáme ten arzenál, ne, aby to vyšlo až po streamech, že to asi nebude vycházet v ty streamy či? Koná to, či to můžeme skoro otázka, že či to má, či se v tom arzenále něco za ty 4 dny 5 dní může stať to je pravda, tak možná bych ten arznál natočil až příští týden, protože nechci to vydávat přes víkend, protože přes víkend budem streamovat, tak je zbytečný vydávat podcast a plus ještě streamovat. Takže arznál natočím až příští týden, co ty na to? OK. OK, tak jo. Pro dnešek je to všechno, mějte se přesně tak, jak chcete a vidíme se o víkendu na streamu. Ahoj. Nazdar.